Tak, když se řekne, že jo, Baťa a zároveň firma ICT, a ještě, jak jste říkal, v minulém století, máte pravdu, to zní hrozně, že jo, dohromady ty kombinace, to tak jako úplně k sobě nejde. Tak, jestli pak je to půjde to? No, do určitý míry jde, no, a hned vám řeknu v čem a o co běží. Možná na samotný úvod, budeme mít takový tři bloky, jsou před náma, jedno je takový hodně ideový, ale je to docela důležitý, zejména, kdo tady z vás máte nějaký vlastní projekty? Se všichni, že jo. Všichni, něco. Nebo se v něčem podílíte, že jo, jste v něčem účastní. Tak v zásadě jako obecní principy biznisu jsou hodně podobný, jo. Takže to bude takový ten úplně první blok, který budeme mít. Pak se budeme dívat na nějaký praktické použití baťovských principů ve firmách. To bude ještě taky takový, že se to dá použít skoro všude, při jakýmkoliv biznesu. A pak půjdeme na to, jak se řídí vývojové práce. A jaký jsou praktické zkušenosti, protože je tu někdo, kdo se podílí na projektech díl než 3 roky? Na softwarové, vy? Takže zkušenost máte. Pro vás ostatní doufám, že to bude předání nějaký generační zkušenosti, abyste si nenaběhli, jako jsme si naběhli my v některých věcech, aby vám to ušetřilo možná i miliony třeba z kapsy. Tak, začneme s tím prvním. Jo. Já jsem si napsal několik důležitých slov, které jsou v každém biznise, v každém podnikání moc důležitý. To první slovo je proč. Možná někdo znáte pana Simona Sinka, začněte s proč knihu a video taky na TEDu. Doporučuji, když tak, ke zhlédnutí. Tento rozebírá mnohem jako podrobněji z toho, o čem budu já tady mluvit. Jo. Ale v zásadě, když cokoliv chcete dělat, tak tam máte nějaký vnitřní proč. Někdo proto, že ho to baví, někdo proto, že se dostal k nějakému projektu, který najednou začal vidět, že je zajímavý. Někdo proto, že chce být bohatý. Někdo proto, že chce být nezávislý, že chce se rozhodovat o svém životě. Jo. Někdo prostě proto, že se to nějak seběhlo. Ale je tam nějaký počáteční proč. A tady je důležitý, proč já jsem fascinovaný fenoménem Baťa. Asi víte, že jsem začal podnikat kvůli tomu, že jsem si přečetl knížku Tomáš Baťa Úvahy a projevy. Doporučuji vám ji, pokud jste ještě nečetli. Nemusíte mít strach, není velká. A za další, kdekoliv ji otevřete, tam můžete začít číst a o nic jste nepřišli. Jo, ve smyslu, že by tam byla nějaká velká posloupnost těch kapitol, tak příliš není. Dá se to číst odkudkoliv, kdykoliv. Já jsem si přečetl tu knížku a tam jsem viděl, že to proč podnikatelství není kvůli penězům a kvůli nějakému vlivu nebo něčemu takovému, ale že je to kvůli lepšímu životu. A to mě jako nadchlo, protože takový ty mrzký důvody jako jsem nějak úplně mě v životě nebrali. Býval, kdybych začal s tím podnikáním, tak jsem pravděpodobně byl úplně děkaná. A na něčem jsem tady pracoval, protože jsem absolvent stejné školy a vlastně předchůdkyně vaší katedry, protože za doby mý fakulty, za mý doby to bylo ještě spojeno jednu fakultu v tom minulém století. Takže bych pravděpodobně se věnoval výzkumu umělé inteligence, kterou jsem na škole dělal a dělal jsem neuronové sítě a robotiku, která to byla jako můj obor a moje specializace. No a tak mi se líbilo to baťovský proč pro ten lepší život. A šel jsem do toho bez nějakého velkého strachu a to bylo dobře, že jsem si nedělal velkou hlavu. Jo. Tak jsem poskládal partu vývojářů, já sám nejsem vývojář teda, jo, bych rád řekl. A mám jenom pár hříchů, za který se zhluboka stydím, co jsem kdy napsal. Neprogramuju, ale šli jsme do toho, založili jsme malou firmu, která původně chtěla dělat zdravotnickou techniku na pomezí jako IT a medicíny. Posléze jsme si říkali, že bychom mohli programovat, tak jsme udělali softwary pro školy. Zjistili jsme velice rychle, že s kamarádama se dobře paří, ale špatně podniká. Tak jsme se přátelsky rozešli a se svým kolegou taky ze téhle školy jsme založili Abru a to nám zůstalo už jako celý život. No. Ten rozchod byl asi po 4 měsících, byl velmi rychlý. Jsme jako usoudili, že bychom si zbytečně kazili přátelství a nerozvíjeli zároveň biznis. To spolu úplně nešlo. Ale co bylo pro mě důležité, že jsem postupně se začal víc zabývat a dívat na to proč.
to nebylo ze začátku. Do něčeho jdete, líbí se vám to, děláte to, jo. Nemáte tam takový to hluboký, tu hlubokou ideologii zatím, nebo ty hluboký ideje zatím, jo. Ale ten Baťa mě nastartoval. A postupně jsem začal zjišťovat, jaký bylo to baťovský proč, jo. A když jdete do té historie a studujete to, tak zjistíte, že vlastně Baťa na začátku taky chtěl jako být továrník a nezávislý a mít peníze a chodit do lepší společnosti. A měl všechny ty špatné motivace, které jsou úplně normální, když se začíná jako podnikat. Až tak tomu člověka vede. A taky chtěl mít nějaký majetek a v našich představách to lepší auto a nějaký domek a nevím co. A on to bral stejně, ale postupně se dobral k něčemu úplně jinému. A dobral se k tomu, že vlastně to má nějaký vyšší jako princip mravní. A teď, když se podíváte zpátky, v čem on žil, jo, tak Zlín bylo malinkatý městečko. To snad ani nebylo město, to bylo městys, jestli se nepletu, jo. Nemělo to ani plný městský práva, nevím. Ale byl to velice chudý kraj, v kterém se Zlín nacházel a velice chudý okolí. Kdo to tam znáte, tak víte, že je tam nádherná příroda, je tam krásně, ale moc úrodný kraj to není a že by tam bylo nějaký nerostný bohatství, to moc taky ne v té době, takže tam nebylo moc peněz, bylo to velice chudý. A v těchto podmínkách on tu chudobu denně potkával. No. Denně se s ní střetával a denně ho to jako člověka, který měl přirozenou tendenci směřovat někam vejš, k něčemu vznešenějšímu, tak ho to vlastně štvalo, trápilo a dělal se s tím hlavu. No. Čili v nějakém momentě on se změnil na člověka, který říkal, my to tu musíme změnit, ne proto, abych já byl bohatý, nebo tam bylo mý jméno, ale proto, aby se tu lidem líp žilo. A tohle to ten Baťa krok za krokem dělal a to, co je úplně pro něj typická situace okolo roku 1914, když začala první světová válka. V té době už měl docela velkou firmu. Jo. A přesto v tom Zlíně fungovala řada jiných obuvnických firm. Obvykle z lidí, kteří od něj odešli, no, tak zakládali konkurenční firmy. To nebylo jednoduché s ním pracovat, takže těch konkurentů tam měl docela hodně, jo, ve svém okolí. Až většinou bývali zaměstnanci jeho firmy. A řada z těch firm byla úspěšných, teda, jo, musím říct. Leč teda on v tuhle chvíli pochopil, že v momentě, kdy to nechají tak, jak to je, tak vlastně všechny mladí muže odvede CK Rakousko do armády. Nejenom, že ty fabriky v nich nebude nikdo pracovat, no. Ale zároveň to způsobí obrovskou bídu v tom regionu. Jo. Protože nejen, že teda nebudou ty zaměstnanci, ale taky pro všechny ty lidi nebudou peníze. To je většina těch mladých kluků je vydělávala v těch továrnách. Jo. Tak se domluvil se všema těma konkurentama, zkuste si to představit, že s někým jste furt jako oboje ve válce, jo. Ale domluvil se se všema a jel do té Vídně na to ministerstvo války, s tím, že zastupuje ne firmu Baťa, a že zastupuje město Zlín a obuvnický průmysl. A že spravedlivě tam jede žádat o zakázky pro všechny a domluvit se s monarchií, že ty kluci do té války nepůjdou. Že tam zůstanou a budou pracovat a vyrábět ty boty pro celou monarchii a pro tu armádu, která měla milionové zakázky, že jo, potřebovala. Jo. A světe div se, říká se teda, že měl taky po kapsách spoustu peněz. Jo. Který je tam jako nechal tomu úředníkovi, to nevím, jestli je pravda nebo lež. Ale pravda je, že se vrátil s tím, že skutečně ty zakázky dostal od Zlína. A co je další krok důležitý, že je skutečně spravedlivě rozdělil podle výrobních kapacit těch firm. Takže vlastně celý Zlín začal pracovat pro rakouskou armádu a vyrábět boty. Tak to si myslím, že byl třeba docela krásný důkaz toho, že opravdu nemyslel sám na sebe a jenom na svý zisky a svoji firmu, ale že to bral v daleko širším kontextu zbavit lidi bídy a někam je posunout lidsky. No a tohleto proč jako mi přijde, že je nádherný a krásný, ale jak jsem říkal, jde se k němu až časem. No. A my, když jsme začínali, tak jsme taky měli proč, protože jsme chtěli podnikat a dělat to jako Baťa. Jo. My jsme na začátku neměli, že budeme dělat software pro firmy, který jim bude užitečný. Říkám to na rovinu, jo, takhle jsme o tom nepřemýšleli. A ty firmy něco chtěli, tak jsme to dělali, postupně to nabalujete, rozšiřujete a až časem dojdete k tomu vašemu vnitřnímu proč. A to proč Abry dneska, to je to, že si vnímáme ve vztahu k podnikatelům jako jejich spojenci.
jako někdo, kdo jim pomáhá líp podnikat. My děláme ERP, že jo, ERP softwary, tak to začíná koučitnictví, sklady, mzdy, výroba, jo, takový ten hardware v tom softwaru, ty tvrdý věci do firmy, co musí fungovat. A řízení výroby, plánování výroby, takovýhle záležitosti, polohovatelný sklady, třeba se řídějí Abrama, tak tohleto my vnímáme, že vlastně pomáháme těm podnikatelům, že jsme jejich spojenec a cítíme to docela vznešeně, protože máme pocit, že ty podnikatelé, i když třeba někdy dělají z těch zjištěných důvodů, nebo to mají tu kombinaci, tak oni opravdu v tom mikrosvětě posunují civilizaci dopředu. Ono totiž to, jestli nějaký politik něco řekne nebo neřekne, je většinou až výslednice dějů ve společnosti. A on se trošku stává takovým jako reprezentantem nějakého proudu. Jo. Ale civilizace se dopředu posune v drobných, malých krůčcích. Jo. Tím, že něco zlepšíte, že něco se naučíte dělat užitečně, čili s menším časem, s menším počtem lidí, s menšíma vstupama, dosáhnete stejného výsledku. Takže ty podnikatelé dělají z mýho pohledu hrozně důležitou věc, a my se vnímáme jako jejich spojenec. To je to naše proč. A když si to takhle v té firmě řeknete, tak ono vám to najednou začne dávat odpovědi na spoustu otázek. No. Příkladem řešíte na helpdesku, jestli se helpdesk u nás jede do 19.00, ten český a slovenský, a řešíte ty do světa, ty jedou už jen, ty mají menší ten rozsah. Začínáme ráno 7. Tak na tom helpdesku vám přijdou, ještě vidíte v té frontě telefonu nevyřízený jeden call třeba. A v 19 byste to měli zavřít. No tak pokud si vnímáte jako spojenec někoho, kdo podniká, a my normálně voláme zpátky, jo, těm lidem. Když se nedovolají, tak my jim voláme, takže máme 100% jako ošetření všech požadavků, které na nás jdou, tak jim prostě v těch 19.15 zavoláte, no, když víte, že tam budete třeba 3/4 hodiny, to může být složitý něco se právě. Tak asi by nevolal. To asi záleží, jestli je ta paní po telefonu spojenec, ne? To je samozřejmě záležité, s kým se mluví, že jo? Ale ve finále prostě sloužíte něčemu, úspěchu těch podniků jiných. A je to příjemný, protože když vám pak lidi říkají, no, to, že tady to máme, vlastně skutečně způsobuje, že ta naše firma opravdu může dobře pracovat a že může být efektivní, může ušetřit hodně lidský práce, tak to dává jako radost. Tak tohle je takový jako důležitý si čas od času říct, když něco budete dělat, nějaký projekt. Proč to děláte? Co je jako hlavní proč vaše? Pak je teda, pro mě bylo strašně důležitý v životě a měl jsem na to obrovský štěstí. S kým? Jo. A to v mnoha ohledech. Jo. První s kým jsou ty lidi, s kterýma tu věc tvoříte. Ten váš tým a taky, pokud to je třeba SROčko nebo akciovka, tak ty spolumajitele. No, to lidi, kteří o tom rozhodlo. No. Vy všichni znáte příběhy Steve Jobsa, že jo? To prostě, to už se dneska učí, nebo promítá, že ten mateřský školce, no. Jak bylo důležitý, koho měl vedle sebe, kdo tam byli investoři, kdo rozhodnul, v jakou chvíli, jakým způsobem. No. Je to nesmírně důležitý ve vašem životě, koho si vyberete do biznesu, do těch klíčových pozic. A klíčoví jsou akcionáři, ty hlavní, a klíčoví jsou ty vrcholové pozice ve firmě. Jo? Výkonný ředitel, obchodní ředitel, šéf vývoje. Jo? To jsou absolutně klíčové pozice, kde musíte mít nejlepší lidi. A co to je nejlepší lidi? Jo? Musí mít zaprvé vysokou etiku. Že i když se na ně nikdo nedívá, tak nekradu. Jo? Že vás nepodrazí, ale nejdřív vám řeknou, co mají učit vám za výhrady. Řeknou to vám ve svědku. Etika. Jo. Druhá věc, a taky strašně důležitá, musíte se doplňovat. Jo. Nehledejte k sobě stejný rány. Když budete všichni noví obchodníci, tak neuděláte nic. Když budete všichni noví vývojáři, neuděláte nic. Potřebujete dobrý obchodníka, potřebujete dobrý vývojáře, potřebujete marketéry, jo. Potřebujete někoho, kdo má tu péči od toho zákazníka. Jo. To všechno potřebujete. Takže hledejte k sobě lidi, kteří vás doplňují. Nehledejte stejný lidi, jako jste vy. I když přirozený je, že se jako v té lidské rovině, jo, potkáváte nejdřív s lidmi, kteří jsou stejní, jako jste vy, protože tam vám to nejvíc rezonuje. Tak to rezonanci musíte mít v hodnotách, ale ne ve schopnostech. Ve schopnostech se musíte doplňovat.
Tak to bylo takový další jako veliký, veliký slovo pro mě důležitý, to s kým. Jo. A tady jenom k tomu Baťovi, protože tam jsou nějaký jako ty vazby, jo. Tak i u toho Bati to bylo moc důležitý, s kým. On měl ne štěstí, ale on si k sobě vybíral skvělý spolupracovníky. A neváhal na to přesvědčit lidi, jet za nima, tahat je z různých úřadů, zjišťovat, kdo je kde dobrý. Jo. A velice dlouhou dobu přijímal všechny lidi osobně. Jo. I v době, kdy ta firma už měla ty tisíce zaměstnanců, tak přijímal ty zaměstnance osobně. Jo. A uvědomoval si sílu lidského kapitálu. V dnešních časech, které žijete vy, je všeho dost. Peněz, strojů, kanceláří, všeho je přebytek. Jo. Ale to, co beznadějně chybí, tak jsou skvělí lidi. Těch je na planetě pořád hrozně málo. A bohužel blbců je ta planeta do určitý míry plná. A myslím to nějak jako neúctu. Ale pro ten váš biznis ty lidi jsou nepoužitelný. Jo. Tak jestli něco zase si z toho můžete třeba vzít a můžu vám já předat, tak nebojte se skvělý personalistiky a tahat k sobě ty nejlepší lidi do firmy. I když budou třeba dražší, i když jim někdy budete muset víc vstříc v nějakých jejich zvláštostech, který by vás měli normálně rozčilovat, tak mějte na lidech to dobrý a vybírejte ty nejlepší ze svého týmu. Nespokojte se s Bčkama. Většina firm, bohužel pod tlakem, jako, že potřebují ty lidi nabrat a mít tam někoho, kdo tu práci udělá, berou Bčka. Vůbec nejhorší, když bude mít personalistu Bčko, tak ten bere Cčka. Prostě jo, protože se ještě bojí, aby náhodou tam nepřišel někdo lepší než on, nebo má nějaký lokální šéfa. Pokud není dobrý ten člověk, veme ještě horší. Jo, když je dobrý, veme buď stejný nebo lepší. To si uvědomuje, že v té firmě je takový nedostatek skvělých lidí, že on tam tu práci bude mít vždycky. Že ho nikdo nepřipraví o to jeho místo. Bych se k tomu zeptal. Určitě. Co když ty Ačka prostě nejsou? Tak. Vy jste se učili gaussovskou křivku, že jo? A nebo rozložení všeho v přírodě a taková ta normální věc, jo? Ale vždycky jsou Ačka, jo? Důležitý jenom někde, takhle to máme jako, že jo? Tohle je to vůbec, jo? Dolní, jako tady jsou schopnosti, že jo? Četnost a takhle rostou schopnosti těch lidí, jo? Prostě fakt se snažte pohybovat tady, jo? Nejčastější situace, která pak vznikne v té firmě je, že se řekne, oni nejsou, tak my vezmeme ty AB, jo, nebo ty Bčka vezmeme. Jo. Jenomže to Bčko, vy na to Bčko máte obrovský energetický výdej. Bčko ještě jako plus minus, jo. A už nejhorší je to u těch Cček. Jo. Tam jenom vydáváte a oni vás vysávají. Jo. Vy potřebujete mít lidi, kteří vás podporují svou prací, tím, že ji udělají skvěle, že k ní nepotřebují miliony návodů. Jo, že se budu nechodí radit, že vám nepředkládají k rozřešení věci, které mají vyřešit hodně. Šéfe porad. Zastřelit. jako ve dveřích prostě. Ne, je na to metoda manažerská, že máme někdo chodit. Jsou lidi, kteří jako si neumí dát to rozhodnutí. Jo. A na to je jednoduchá metoda. Řekněte mu, hele, Karle, vrať se k sobě do kanceláře, vem každý z těch řešení, který jsem mi chtěl nabídnout, abych já rozhodnul, který máme vybrat. Jo. Napiš ho na pár řádek, jedno, druhý, třetí, a pak jenom k tomu napiš, který by si ty zvolil. Ale rozhodnu to já. No a to, co on řekne, to mu řekněte, ať udělá. Jo? A tohle s ním dělejte třikrát a on se naučí rozhodovat sám za sebe. Jednoduchá metoda. Jo? Jenom to zapsat, ty řešení, a řekni mi, co ty by si zvolil. Jo? Vždycky je to lepší než vaše rozhodnutí, protože v drtivé většině situací vy nevíte všechny data, které ví on. Nemůžete je znát. No, takže ho nechte, rozhodne, ale tímhle ho to naučíte. Jo? To je pozitivní metoda, to není ošklivý, on v sobě získá tu jistotu těch rozhodnutí. Jo? Tím mu pomůžete. Takže když nejsou Bčka, tak ty Ačka, kteří ležejí tady, jo? To jsou totiž lidi, kteří v nějakém ohledu jsou lepší než vy, něco umějí líp než vy. Jo? Tak první je se jich jako nebát, jo? To je první věc. Druhá věc, vytvořit tu firmu tak, aby je přitahovala. To je těžký, jo, to je fakt těžký. Prostě těch Apple není moc, jo, a Google a těchto značek jako fakt není moc, jo.
teď s tím třeba brutálně bojujeme fakt, že jako to měníme, aby to tak bylo. Fakt je to jako těžký run, který tam teďka máme. A tak to je jako další věc, jo. Ale to, co je úplně nejpodstatnější, nebojte se hledat. Dát do tohoto energii. Pokud jste v něčem jako klíčová osoba, tak personalistika je to nejdůležitější, co budete dělat. Vy tu práci neuděláte v té firmě. Nikdy nestrhnete práci za 100 lidí. To se nedá. Udělejte lidi, tak tam musíte mít ty nejlepší. Nebojte se v tom nechat. Jednoho člověka hledejte 3 měsíce. Častý mýtus, který se objevuje, ale my už potřebujeme tu práci udělat, tak tam někoho vememe a on to teda nějak jako udělá. Uvidíte, kolikrát se vám tohle rozhodnutí vrátí zpátky, protože to po něm budete předělávat, budete ho muset kontrolovat, budete to muset prostě nějak narovnat. Jo? Neberte ani ty Bčka. Nezasloužíte si to. Berte k sobě ty nejlepší z vašeho pohledu. Jo? A jak budete růst, jak bude vaše firma růst, nebo to, co děláte, ta aktivita, a to je jedno, třeba nějaká nezisková činnost, tak čím budete lepší, tím víc za váma ty Ačka budou chodit sami. Jo, že najednou budou chtít s váma dělat, protože oni se s váma nějak identifikují. Budou vás vnímat. Jo. A když budete mít firmu plnou Bček nebo Cček, jo, s tím se nikdo neidentifikuje. To netáhne. Takže Ačka, jo, a neledím a hledám je, a radši budu mít svůj příjem mnohem menší, abych ty lidi mohl zaplatit, ty dobrý, protože oni se musí zaplatit. Jo, oni jako úplně jako jenom pro radost jako taky nebudou pracovat, oni potřebují zajistit tu rodinu, jo, nějak žít, rozumně. Na druhou stranu vám řeknu důležitou věc, v určitém momentě se pro ty Ačka už výše platu vůbec nestává motivací. Jakmile naplníte ty potřeby, jo, dáte někomu plat 100 000 měsíčně, tak už prostě jedno, jestli mám 100 nebo 150, fakt už to je jedno. Kde si myslíte, že je ta hranice? Kde je ta hranice? Ta se mění v čase. Jo. Ta se mění v čase. Když je to člověk, který nemá rodinu, jo, tak ta hranice je velmi nízká. Jo, třeba 40 tisíc hrubý. Tak když je to člověk třeba 35 let, SharePoint architekt, 10 let zkušenost. Třeba. Jak velký tým řídí? 10. Ne, 5. 5, 10 lidí, taková jako menší skupina. Jo. Myslím si, že takovýhle člověk záleží od oboru taky, jo, protože v oborech se různě pohybuje moc dělat, jak my jsme v tom IT, jo, tak jako by u nás prostě žádný problém 50 hrubýho. Jako, jo. Pokud je to důležitý, co dělá klidně víc, jo, vy přece nechcete, aby vám zašel. A kde třeba ta hranice, kdy už to podle vás pro takovýto člověka třeba není zajímavý? Tohle, co jste říkal, když mu dáte 100, tak ho možná přeplácíte. Záleží od toho, jak je dobrý. No, zážil to, jak je dobrý a jak velkou má hypotéku. to je velký problém, no, jak někdo má hypotéku, jak to přeje prostě víc. Ale jako, že v nějaký době. Či nebojte se na to dívat, jo? Jako jste na trhu a vy jste i opačně na trhu. Jo? Když vyhledáváte lidi, tak vy bojujete proti ostatním konkurenčním firmám. A jenom zjistíte, že třeba konkurencí ABRY, jo? Jako není ASECO, nebo K2, nebo někdo takový. Jo? Moji konkurenci největší dneska jsou nadnárodní korporace, které si znovu zavádějí IT oddělení, jo, a softwarový, jo. Protože oni tam potřebují 4-5 lidí a dají tomu člověku sleku 100. On tady nic moc neumí, ale co se děje v tu chvíli na trhu práce, si asi můžete představit, že jo. Jenže já jich potřebuji 50 od té firmy těch vývojářů. To je úplně jiný jako poměr k tomu, co vyděláváte, jak fungujete a tak dále. Takže jakoby bacha na to a dívejte se na ty ceny, kolik lidi stojí, kolik jsou mzdy a snažte se být vždycky lepší. No, než konkurenti, než prostě to prostředí, ne vždycky to jde, no, jsou situace, je to úplně nejde. No, ale jako, takže si to hledme, tak nebojíme se zaplatit a na druhou stranu v nějakým momentě už ten plat není, nebo tam zda není jako jediný faktor, který by o tom rozhodoval. Daleko důležitější je, co děláte, to vaše proč. Jo? Oni se s tím musí jako stotožnit, musí chtít to samý. A důležitý je samozřejmě, jakou to má prestiž. Jo? Jestli jo, děláte ve firmě a ty výrobky všichni znají nebo ne, nebo děláte prostě v malé firmě, o který nikdo nic neví. Jo? A ta prestiž může být i úzce oborová. Jo? To, co je typicky třeba pro české firmy veliký prostor pro biznis, tak je vybrat si něco světového, co ale, kde ten trh není moc velký, jo? Kde prostě celosvětový trh je třeba 2 miliardy korun, jo? Jako v tom, v
tom oboru. A to, když si vyberete, tak tam bude hrozně málo konkurentů. To je velký firmám se to nevyplatí, to dávat energii. Jo? A ty malí, když nejsou takhle koncentrovaný, jako vy, vám nebudou konkurovat. Je hodně firm v České republice, které jsou velice úzký v tom, co dělají, a jsou na světové špičce. Absolutní světová špička. Tak to je jenom takovej třeba, i v tom IT se dají najít takový důvody. Jo, my jsme teda, tím jak jsme začali, my jsme si vybrali ty RP, tak těch je jako máto, že jo. V České republice máme asi 100 konkurentů a celosvětově jste do desítek tisíc firm, které dělají v podstatě dost podobné věci jako my. Tak jo, takže nebát se do toho s tím jako dát opravdu tu energii. No, pak další klíčové slovo je jak. No. A poslední klíčové slovo je co? To jak, to je taková ta strategie. No, to je to, že si řeknu, že třeba budu dělat přesně to, co jsem říkal před chvílí. Úzký obor, naučíme se řídit dieselový motory, dieselový stacionární motory. Jo. To funguje buď to v různých agregátech záložních, jo, nebo v podstatě se takhle nahlíží na lodní motory, protože jako přeladit výkon toho motoru chvíli trvá tak. A existuje třeba česká firma, která je v tom absolutně nejlepší na celém světě, vydělá řídící jednotky těch motorů. A myslím, že jsou taky z naší automátky. Ty pánové dneska, už je to takových 50, jo. Nejlepší na světě. A tam je to o tom, to asi víte, že je to o tom, jestli ten motor se řídíte, že při tom výkonu má o 2% menší spotřebu té nafty, jo, no tak to za rok na té lodi udělá $1,000,000 třeba, jo, při tom provozu, jo, takže už to za to stojí, aby tam někdo koupil krabičku, která stála $100,000. Krásná práce. Nebo máme firmu, která je strojírenská firma a vyrábí síta, plechový síta, akorát, že umí ty nejmenší díly na světě. No, až tak malý, že tě prolezou jenom některé jako molekuly a jiné. No a díky tomu to neumí nikdo jiný, takže takovýhle kousek plechu stojí 40 000 korun. Kolik si řeknou, tolik jim dají. No, protože není konkurent, nikdo jiný to neumí udělat. Jednější, to se je to, jo. A takovýhle věci, jo. Takže tohle je ta, je to, jak řeknu si, třeba budu úzce oborově orientovaný. My jsme zvolili, že budeme dělat app, který umí hodně modulů. Že naopak, jo, bude all-in-one, ne bez toho brýt něco, ale bude all-in-one a tím budeme tomu zákazníkovi dávat tu hodnotu, že má jeden telefon, kde to řeší, ne 20 dodavatelů, má jednoho dodavatele. Ale to není žádná neobvyklá strategie, jo, to jak dělá. Teď máme nějaký svý, jak třeba jak jdeme do ciziny s nějakýma produktama a tak dále. A rozhodně je v tom, jak se zase vrátit k lidem, kdo s váma dělá a s kým pracujete. A pak je to co? A to jsou takový ty plány. Jo, prostě to je, co budeme dělat příští rok? Tohle. To už je jednoduchý. Jo. Většina firem, totiž jenom bacha na jednu věc, většina firem začíná od spoda. Co budeme dělat? Jo. Znáte příběh firmy Hewlett Packard, jak začali? Slyšeli jste ho? Ne? Trošku. Tam úplně na tom, to byli dva studenti, že jo, vysoké školy, kteří na začátku si řekli, že jim dvěma spolu by se dobře pracovalo. Jo, tak oni měli to s kým, ale vůbec nevěděli, co budou dělat. Založili firmičku, jako SROčka, a půl roku nedělali nic. Protože jenom říkali, že čekají na to, až se jim objeví po cestě, co by měli dělat. Jo. Hezký, prostě hezký a správný. Jo. Většina lidí říká, co budu dělat, pak teprve začnou řešit, jak to budou dělat, čím budou jako odlišní a tak. Tohle na to většinou dochází až jako později, jo. A pak je tam někde nějaký to uvědomění vyšší. Jo. Ale nebojte se, tohle je taktika. To je spíš jako na konci v té hlavě by to mělo být. Tak, teď jsme probrali takový ten první ideový úvod a já už teď půjdu víc k té praxi. No. Praxi, kterou firma Abram Software v podstatě v nějaký podobě převzala nebo se hodně inspirovala firmou Baťa. No. Tak, první je tady personalistika, motivace rozvoje. No. My jsme v tom teda hodně dal jako zpátky pozadu za tím, kam až to dovedla firma Baťa. Kdyby někoho zajímalo, jak se u firmy Baťa řešily motivace, osobní rozvoj, tak doporučuji literaturu, která je přímo o tom, existují knížky, napsala Gabriela Končitíková, které jsou o školství baťovském, o způsobu, jak vychovávala lidi. No.
Řeknu to jenom v krátké větě, v krátkém oslečku. Vychovávali je tak, že je nechali pracovat, takže ty mladí muži a ženy chodili normálně do práce a večer měli školu. Jo? Takže když přišli z té fabriky urvaný, tak měli jako večeři, mohli se trošku zrefreshnout a šli do školy. Jo? A v té večerce tam končili, nevím, myslím, 9 večer s tou školou a studovny byly otevřeny celou noc. Kdo chtěl, mohl v noci studovat. No, umíte si to představit, že jako děláte 8 hodinu pásů, pak jdete do školy, tam vás něček a pak ještě máte jako prostor pro samostudium. No. Když spíte, nikdo neví, no, jako se moc neřeší. Prostě ráno zase už musíte být nastoupený na snídaní, kde vás kontroluje, jestli jste oblečení a tak dále, jako dobře upravený a jdete do té továrny. No, ten důvod nebyl, že by někdo chtěl někoho zabít. Ten důvod byl, že to bylo síto. Jenom silným povahem tímhle projdu. Jenom odvážně lidi. Jo. A ve chvíli, kdy prošli nějakýma prvníma krokama, jo, tak potom už ten režim začal být pro ně daleko příjemnější. Ale museli dokázat ten křestým ohněm, že prostě se nebojí, dej do toho nebojí. A já znám pár těch pamětníků, kteří to ještě jako zažili, tu baťovuškovou práce. Jo. A jeden je inženýr, docent Rybka. Jo. A ten právě o tom vypráví hrozně hezky, protože říká, no já, když jsem šel z té továrny a už jsem byl zbytý jenom z toho pásu, jo, tak jsem si říkal, no tohle já nemůžu vydržet, tady dělat u té mašiny. Jo. Já se musím někam posunout. Tak jsem se zapsal do té školy, čímž to peklo bylo ještě horší, protože jsem musel chodit do té školy. Jo. No ale tam jsem to nějak tak dával, ale ne všechno se viděl, tak jsem po těch nocích fakt byl v té studovně, abych se to naučil. A říká, byl to na mě takový tlak, že jsem prostě ty zkoušky složil a šel jsem od toho pásu. A musel jít do té konstrukce. A když už jsem byl v té konstrukci, tak už ten život byl lepší. Mohl jsem líp studovat, mohl jsem se někam posunout. Jo, až posledně dělal finance u nich a potom to celý život zúročoval, to, co se tam naučil, protože řídil všelijaký instituce, víc za komunistů, ale podle těch zásad a nějakých pravidel, který se naučil u Baťu. Takže ta personalistika je hodně o kombinaci, na jedné straně skvělých podmínek, které musíte jeden dát, a zároveň té náročnosti. Nebojte se toho. V Čechách je hodně taková ta tendence k té průměrnosti. Jo. No, to víš, Karlíčko, ono se ti to nepovedlo, no, tak dobrý. No. No, ne, to se ti nepovedlo, tak ty to napravíš. Když to nenapravíš, tak tady bude někdo jiný. Tak musí přijít Ačko a ty seš Bčko, když to nenapravil. Tvrdý, jo, tvrdý za situace, že je málo těch dobrých lidí, že jo, a tak, a prostě musíte, když chcete něco někam posunout. Takže nemá se tý motivace. Na druhou stranu jsem mluvil o skvělých pracovních podmínkách, jo. Třeba, jenom vám to vykreslím teďka v Abře dneska. A nedělám tady recruitment, jo, teda rovnou říkám, nejsem tady z důvodu, abych vás jako tady se snažil hajovat do Abry. Pro lidi, kteří z regionu máme ubytování. Abra má hotel, kde ty lidi jsme schopni ubytovat třeba na 3 měsíce, než si něco najdou v Praze, než projdou zkušební dobou, aby věděli, že už můžou složit kauci, že se na ní vydělají a tak dále. No. A přímo v baráku máme, jako jsem v prostoru, kde máme firmu, takže ty lidi nemají dopravní náklady, jo, prostě se běhnou opatrní a jsou v práci. Máme stravování závodní, který děláme podle jako takových moderních zkušeností se zdravou stravou, která vychází z lokálních zdrojů českých, jo, která je lehká, takže když se najíte, tak neusnete potom v té práci odpoledne, jo, a podobné věci. Jo. Do firmy chodí každou středu vlastně jako trenér, který tak asi hodinku tam má s náma cvičení, které jsou hodně zaměřené na lidi, kteří se dějí a moc se nepohybují, tak aby byly takový jako zdatnější. Jo. Máme firmní banku, kde si můžou lidi ukládat peníze za úplně jiný úroky, než kdekoliv jinde. No. Poskytujeme lidem auta buď přímo s tou funkcí, anebo včetně zápůjčky, která je za pár korun, no, protože se nemusí o nic starat, protože to je prostě dobře, se to nemusí starat. Je poměrně rozsáhlý systém vzdělávání firmního, který ale tam máme ještě hodně, jako, co máme zlepšit, to cítíme jako důležitý. Jo. Čili na druhou stranu, a samozřejmě teď jsme jako rekonstruovali prostory, takže prostě musíte se o to lidi jak je postarat, když chcete, aby vám dali jako to, co umějí. Tak to je třeba k těm motivacím, k tomu rozvoji.
a zároveň k té sociální oblasti. Nebát se toho. Třeba běžný je, že chceme, aby lidi hodili děti do práce. Aby se na to zvykali, aby prostě věděli, kde tatínek nebo maminka pracují, aby ta rodina získávala určitě jako vztah k té firmě, aby se ten člověk nedostával doma do sporu s manželkou, že mu říká, no zase se zůstal o půl hodiny díl v práci. Proto bohužel v té naší práci občas také, tak aby to neschytal. Já to schytal trochu míň. A když pak je nějaká firmní akce, aby jsme si s tou manželkou promluvili a řekli jsme jim jako, jaký on je skvělý, jak je nepostradatelný pro tu firmu. A trochu jim snáší, než to zůstane o něco déle. Takže to půjde. No, ale to je fakt jako dobrý, jo. To trošku se otupí ten boj, že jo, jako konkurenční. Tak pak je nějaký principy, jo, v té firmě, který jsme převzali. Vlastně bylo normální, že vlastně vždycky každý ví, co má udělat, co je výsledek té práce. Jo? Ne ten proces, ale ten výsledek, ten produkt. Jo? Tak tohle to se dá dělat i v softwarové firmě, že definujete produkt. Jo? Co má být výsledek každého práce ve firmě. Jo? Pokud řeknete, že od člověka chcete tohle, tak samozřejmě, že mu tomu musíte dát jako nějaký prostor a ty nástroje a tak dále. Jo? Ale vy mu zejména musíte dát pravomoc, aby on o tom mohl rozhodovat, co dělá. Jo, aby si mohl tu svoji cestu hledat do určitý míry sám. Jo, a zejména ve vývoji softwarové, ty jsou kreativní, takže tam moc jako nejde jako to moc svázat. Do určitý míry ano, ale ne všechno. Odpovědnost, no to jde zatím, že jo. Jestliže někdo teda má pravo, tak musí taky jako učit ostatním je odpovědný, ne učit vám, ale učit celý firmě, že jo. Že nezničí svoji práci 160 lidí, že jo, třeba. Jo. A pak mu dejte odměnu, která je ve vazbě na ten produkt. Nějak to dejte z toho hru, ať to není jenom fixní plát, ať jsou tam nějaký procenta z ničeho, ať vidí jako výsledek svý práce. Neříkám nic novýho, tohle všechno víte, ale uplatí to bylo poměrně hodně tohle rozvinutý a my to dobře používáme skoro na všech pozicích. Jo. Zeptám se třeba, co je produkt reklamy. Kdo máte nějaký nápad, co je produkt reklamy? Interakce s zákazníkem, třeba to, že se podíval, nebo to, že koupil, nebo cokoliv dalšího, to se definuje. Ale jste říkal? Přímo zákazník? Přímo zákazník, který no, někdo, kdo přijde a má zájem o to, co děláte, je tam správně, jo? Že obchodníci řeknou, jo, my se s ním budeme zabývat. Jako umíme mu dodat to, co on potřebuje, ten lead, že jo, se tomu říká, jako v té odborné terminologii. Jo, a co je třeba produkt recepční? Informace. Zákazník, který nevolí? Správně nasměrovaný lidi ve firmě, včetně telefonu a pošty a takové věcí, jo, toto většinou je recepční a tak dále, jo. Zaběh jsem schválený do těch málo jasných. Málo produktových. No, přesně, málo produktových, přesně. No, takže třeba není jenom produktem recepční, jenom to, že se usmívá, jo, musí taky fakt jako nasměrovat tu komunikaci na to lidi v té firmě a tak dále. Tak jo, další princip, který hodně používáme a Baťo byl taky jako důležitý, že jestliže ten produkt máme a měříme ho, tak nás zajímá produktivita. Jo, produktivita se vždycky měří jako ten produkt, který ten člověk udělal, nebo ta firma, nebo ta jednotka, jakákoliv organizační to oddělení. Čili produktivita práce je produkt lomeno čas. Vidíte, že jo, píšete. Jo, čili všechny hodiny všech lidí, kteří se na tom produktu podíleli, aby se to mohlo stát. Jo. No a to je ve výrobních firmách, to hodně najdete. Jo. Tam se tady dávají třeba počty kusů. Jo. Dávají se tam nějaký materiální jednotky, kilogramy, nevím, něco. Jo. Počet vyrobených aut třeba, nebo palubních desek. Jo. Téměř všechno, ale lze tohleto převést na peníze. Vyjádřit to v korunách. Takže finální, co vás u každé firmy má zajímat, když vás zajímá produktivita, tak je její roční přidaná hodnota lomeno suma úvazků lidí, kteří v té firmě pracují. Pokud máte někoho na fakturu jako externistu, ale dělá hlavně u vás, tak se započítává taky. Jo. Z toho vám vyjde roční produktivita práce. A já vám jenom řeknu něco, co by vám snad třeba mohlo být taky někdy užitečný. Kde jsou takové hranice, jakýma biznesama se nemáte zabývat, jo, do jakých nechoďte. Jo.
Je tu někdo, kdo chtěl mít cukrárnu? Restauraci? Je tu někdo, kdo, chtěl mít zahradnictví? No, tak se na to koukneme, jo? Pojďte. Jsme v Praze a já budu teď říkat podmínky Česká republika Praha. Jo. Když půjdete do Německa, tak si to všechno vynásobte asi tak krát tři. Podle parity kupní síly a tak dále, jo. Jako, jo, ale jo. Tak když budeme v Čechách, tak tady je nula. Jo. První hranice důležitá pro nás je 1 milion korun za rok na hlavu. Jo. Jestliže budete dosahovat alespoň 1 milion na člověka ročně, přidané hodnoty, ne výnosu. Jo. Přidaná hodnota jsou výnosy, minus ty vstupy, které do toho musíte koupit. Jo. Čiže když prodáváte zboží, tak tadyhle není výnos, ale je tady výnos minus nákupní cena toho zboží. Jo? Je ta marže, to čemu se říká marže. Jo? A dole je ten část, to je stejný. Tak když budete mít milion na hlavu za rok, tak to je normální hladina k tomu, abyste byli úplně průměrný, běžný biznis, který jsou strašný mraky, ale který má šanci na to přežít. Jo, milion korun. Když budete na 0,8, a pak je to ještě hranice 0,6, když budete na 0,8, jo, tak je to bída, ale ještě se to dá přežít. Jo. Když budete na 0,6 milionů za rok na člověka, tak to nedává žádný sens to dělat. Takže tak. Ten člověk stojí 0,3 třeba? Nestojí 0,3. Vemte si průměrná mzda, když bude 30 tisíc korun toho člověka. Tak to je samozřejmě to jiný, ale. Tak už jsme jde, jo. Tak jsme vlastně vynásobte to 12, jste na 360 tisíc a vynásobte to plus sociálka a zdravotní, jo. Přibližně plus 40% ze vším všady, ještě s nějakým pojištěním proti úrazům a s gastroturkama, s takovýma blbostma, který musíte jako dát, jo. Tak 360x1,4 rychlej počtář, počte, nebudeme daleko od půl milionu, myslím si, jo. Ale pokud by vám ten člověk vydělal jenom 0,6, tak on skoro všechno sežere sám. Kde jsou peníze pro vás? Kde jsou peníze na jeho pracovní nástroje? Kde jsou peníze na jeho kancelář? A tak dále, jo. Jde. Takže tohle to je smrt. Jo, a do takových biznisů nechodíme. Leda na začátku, když startujeme, tam i 0,1 je dobrý, jo, ale musí tam být dobrý trend. Dobrý trend, rychlej dobrý trend. Jo. A do toho dáváte v tu chvíli do svou energii. Jo. Moje dcera začíná podnikat a já se vždycky ptám jenom na jediné číslo. Mě zajímá, jakou máš produktivitu práce na hodinu. Jak se vyděláš za hodinu, musíme podnikání. Má živnost vlastně, nemá firmu, má živnost. Jo. A zatím se pohybuje tak, že kdyby přijala někde brigádu, tak by si vydělala víc. Jo. Ale má to rostoucí tendenci. Tak si říkám, dobrý, až v tom pokračuje, něco se tím naučí. Třeba mě to jednou moc hezky překvapí. Tak, 0,8, tak s odřenýma ušima. Jo. Milion korun, normálka. Jo. Ale pokud chcete excelentní lidi, tak musíte být veš. Mm. Protože jestli vám špičkový člověk, který umí dělat mobilní aplikace, prostě stojí 100 000 měsíčně v hrubý mzdě, vynásobte 12, 1,2, vynásobte plus 40% k tomu, 1,7 milionů, tak musíte dělat 2,5 mega na hlavu, abyste mohli dělat takové věci a zaplatit takový lidi. Ne všichni ve firmě mají takový plat. No, není to tak vždycky. Takže jenom abyste viděli, že důležitý element je produktivita práce, čili jinýma slovama to, co je tady napsáno, jako produktivita, jo, efektivita toho, co děláte. Takže si těch čísel všímejte, měřte je. Tak, u Baťů se měřili taky jako na týdenní bázi se vyhodnocovala produktivita. Pro každý zaměstnance? Pro dílnu. Když byla dílna, která dělala jako na společný výsledku, tak se to měřilo na dílnu. A to měl jaký nástroj u toho Bati tenkrát? Tuška, papír, tabulka. Početní teda. No. A bylo to, já tomu vlastně můžeme skočit tady k tomu jednoduchému výkaznictví. Jo. V zásadě celá dílna se řídila přes jednu plachtu, takovou velkou, kde se zapisovaly všechny klíčové parametry na ten týden. Jo.
A na konci toho týdne se to jenom potrhlo, sečetlo a bylo hotovo. Jo, nahlásili se čísla na centrálu a to bylo všechno. Jo. Takže to zjednodušení toho vnitřního výkaznictví je důležitý. Jo, mít to co nejsnažší. Jo. Když obchod, když byla prodejna, tak prodejna měla podobný výkaz, měla tam nějaký vstup, za kolik nakoupila od závodu, jako vnitropodnikově, ty výrobky, kolik prodali, jaký měli režie, jo, tam bude vidět, kolik byly mzdy, a tak dále. Velmi jednoduchý, jo, nic složitýho. Vstup, kolik jsme vydělali, takže výnosy, jo, a náklady, které jsme měli, takže jsme měli náklady na zboží, měli jsme mzdy, režii toho obchodu, jako nájem, motop, elektrika, takovýhle věci, nějakou místní propagaci, jo, a tady, jo. A takhle byl týden, kolikáte je to týden, druhý týden, jo, zapsal si všechny ty čísla, na konci mu vypadnul hospodářský výsledek, jo. Všimněte si, že se příliš nezabývali, měli jste tady ekonomiku podniku už, aktiva, pasiva, víte, o co jde? Jo, všichni. Tak jenom jako, že jste to slyšeli, nebo že jste to dělali pořádně? Asi jak kdo. Jak kdo. Tak když máte firmu, jo, tak výnosy, mínus náklady je hospodářský výsledek, zisk. Jo, to víme všichni. Jo. Ale ten zisk se nám do něčeho uloží. Jo. Se nám nějak projeví. To jsou aktiva. Buď ho mám v penězích, nebo ho mám v investicích, jsem za to něco koupil, třeba stroje nějaký, nebo za to vyvíjím software, nebo ho mám v zásobách ve zboží, nebo ho můžu mít nějaký pohledávkách. Mě mi to teprve přeteče od mých zákazníků. Jo? Jsou ty základní aktiva. Jo? Oni se, hodně firm se zabývá ještě tím, co tady dál. To jsou právě to složení těch aktiv, případně dluhy, kde si půjčili a tak dále. U Baťů byla velká tendence to výkaznictví udělat tak, že si hraje s jediným základním parametrem, hospodářským výsledkem. Jo. A samozřejmě na těch dílnách taky s tou produktivitou práce. A to zjednodušení, když uděláte, za určité okolnosti ho můžete udělat, tak vám to, tak se vám bude líp myslet o těch věcech. Jo. Když lidi moc přemýšlí nad tím, jestli mají dost cache, nebo jo, tak je to takový, jsou takový rozptýlený hodně. Jo. Je dobrý, když tu firmu dostanete do takové kondice, že management přemýšlí o jednom parametru. Jo. A do té kondice dostanete tím, že máte vysoký tlak na produktivitu, a když máte vysokou produktivitu, tak vám tady dle zbývá hodně peněz. Ty peníze vám vytvoří cacheový polštář, na kterým ta firma sedí, a potom, když někdo zrovna na chvíli nezvládne zásoby, nebo investice, jak se nic nestane, prostě jenom se trošku jako zajedete hlouběji do těch peněz, ale pořád jste na letové hladině několik desítek milionů nad nulou. Jo. Jo, a během dneska, to je tam, kde je dneska Čína teda asi, jo? Prosím? To je tam, kde je dneska Čína, jo, v této pozici. V zásadě ano, Čína jako stát je přesně v této pozici, že nasysila obrovskou cash, jo, o kterou se může opírat, ale on je problém, že když už jde o takhle obrovský peníze, tak ta cash je zároveň nějaká cizí práce, kterou já si potřebuji někde koupit. Jo. A ono, když už jste nejpracovitější ekonomika světa, tak si můžete koupit jenom sám u sebe. Takže ta cizí měna, ten dolar, začne ztrácet tu hodnotu. Čím je to takový, to jsou ty tlaky na posílení yuanu a tak. Ale jako, jo. Čili nemá se si vytvořit rezervy finanční, jo. K tomu dojdete přes vysokou produktivitu a pak můžete zjednodušit výkaznictví. A zase ta úloha je snažší ve firmě. Takže jednoduchý výkaznictví, důležitá věc. Ke konci roku ten polštář potom zmenšovat akorát. Prosím? Ke konci roku zmenšovat polštář. Není to nutné, nebojte se daní. To jako není jisto. Jako zaplatit daně dneska je 19% korporátní daň. To není nic proti tomu. Vemte si, obrat firmy, 160 milionů, jo, řeknu. Nebo 200 milionů máte obrat, zisk uděláte 10%, jo, 20 milionů zisk, z toho odvedete 19%, 3,8 milionů. Jo, z těch 200 milionů, co jste vydělali, 3,8 milionů odešlo státu. Co od vašich komín lidí? Tomu dejte. Ty silnice za něco se musí dělat, tyhle školy se musí něčeho stavět a
A to nulový školní nebo nízký školní se taky má na člověku zafinancovat. No, hlavně studenti musí na to studovat, že jo? Přesně tak. Nebojme se toho. Jako, v rozumné míře. Jo. Samozřejmě nenabádám k tomu, abyste se chovali neekonomicky, jo. Ale zároveň nenabádám k tomu, abyste se chovali tak, že okrádáte ostatní. Jo. Protože ty ostatní platí ty daně. V drtivé většině, většina firm daně platí. Ten mýtus, který u nás podnikatelích panuje, nesmysl. Že daně neplatíme. Jo, platíme. A daleko největší daňová zátěž vůbec není daň z příjmu firmy. Jo, ale je sociálka, zdravotní a daň z příjmu zaměstnanců. Jo. Když si vezmete ty náklady na toho člověka, jak jsme počítali, jo, tak kolik procent si myslíte, že když 100% je ten náklad, který má firma, kolik si myslíte, že ten člověk si odnese domů v keši? 52. Super, vidím, že to děláte, že to umíte. Ano, okolo poloviny. Jo, mezi 50-60%. Čím je mzda nižší, tím je to větší procento. Tak jdete nahoru, tak se to zhoršuje. Až do určitých stropů, pak se to zaschová lineárně, ale to není teďka důležitý. Respektive je to lineární, ale láme se ta křivka. Jo. Takže jenom byste viděli, nebojte se tý daně, to není úplně kritický, tak mějte hospodářské výsledky, ale tím, že jste většinou z IT, tak vy můžete využít určitý výhod daňové, že jestliže to, co děláte, má charakter do určitý míry výzkumu vývoje, jo, tak můžete ještě uplatňovat další jakoby slevy na daních, jo, takže tu daňovou zátěž můžete snížit na blízkou nule. A myslím si, že to je správně, jo, protože jestli něco tahle země může dělat, tak jsou to vysoce inovativní výrobky, software jsou vysoce inovativní výrobky, a, nebo to není výrobek, jo, ale je to vysoce inovativní produkt. Jo. A jestliže takové věci děláte a tento stát řekl, že to chce preferovat, tak si tu výhodu daňovou zasloužíte. Jo? Tak to není vlastně nic špatného. Tak v případě, že děláte věci do světa, zkoušíte nové technologie, nebojte se tohle z toho prostě uplatňovat. Proto ten zákon to definoval. Takže to máme tady k tomu výkaznictví a teď se ještě vrátíme k té ekonomické samostatnosti v oddělení. Já jsem tady mluvil o tom, že třeba u těch Baťů každá ta výrobní dílna, každá prodejna, každý oddělení vlastně mělo svý hospodaření. To je důležitý. Jo. To je důležitý, protože když budete mít 100 zaměstnanců, to neuřídíte ty prachy sami. Jo. Vy musíte říct tomu člověku, třeba který řídí prodej, jo, máte oddělení prodeje, tak i nechte nějaký procento z té přidané hodnoty, kterou přinesou do firmy, jo, z těch zakázek. Jo, ne, že oni vám budou říkat, já potřebuju na mzdy tolik a tolik a tolik. Žádný fixní částky, nic takového. Jo, procento. Jo, nechte si 13% z toho, co zobchodujete. A zbytek odevzdáte centrálnímu rozpočtu. A ty, milý vývoj softwaru, si smíš šáhnout na 45% z výnosu z licencí, který prodáme, nebo z maintenance. Jo, když pronajímáte software, to poskytujete jako službu. Jo? A zařiď si to, milej šéfe vývoje, aby ses do toho vešel s nákladama. A v těch nákladech máš mzdy, máš tam adekvátní část kanceláří, máš tam provozní drobný režijní náklady, který máš, máš tam školení lidí, který musíš zaplatit, aby se ti rozvíjeli. Jo, dělejte z lidí hospodáře. Jako vy jste hospodáři a vám jde o celkový hospodářský výsledek, tak to rozdělte na menší celky a běžte do toho takhle. Doporučuji v tomto případě si udělat takovou jednoduchý graf nebo zobrazení toho, kde když tohle to je ta přidaná hodnota, která vám vstupuje do firmy, přidaná hodnota, tak si uděláte takový grafek a řeknete si 10% dám na propagaci, jo? Řeknu 15% dám na prodej, odbyt. Na to dostat to k zákazníkovi, přesvědčit ho, že se to má koupit. V případě třeba ERPů, já ty grafy ještě budu ukazovat, ty čísla, to je reálně. Tak pak tady máte něco na implementaci toho softwaru. Jo? Musíte někdo vlastně nastavit do toho zákazníka. Jo? Tady bude implementace. Tady bude něco na vývoj. Jo? A tady někde dole zbyde něco jako zisk. Jo? Tak bude ještě nějaká režie, celofirmní a tak dále. Jo? A nebojte se čas od času podívat ve vaší aktivitě, na co tu přidanou hodnotu spotřebováváte.
kolik procent z toho do čeho jde. Je to zajímavé. Mimochodem to pomáhá odhalit zbytečná místa, která žerou peníze. A vy potom řeknete, vy si to načrtujete, řeknete si, dobře, prokovat se mi bere 10 kilo prodej, mi bere 15%, tak vy řeknete, milý šéfe prodeje, já ti dám 15% a uděláme to tak, že když ty náklady budeš mít menší než 15%, tak ti vznikne zisk tvý divize, tvýho oddělení a ty dostaneš do mzdy z toho zisku 10%. Tak se snaž, máš svůj ekonomický prostor a ukáž. Jo? Výsledek je, že ty lidi začnou omezovat zbyteční náklady. Hloupí lidi začnou omezovat všechny náklady, ale to rychle začnete vidět, jo? Že to je blbě, že se snaží jako šetřit za každou cenu. To není úplně cílem. Ale chytrý člověk odstraňuje ty drobné náklady a on vám za 2 roky tohleto číslo dostane na 12%. Jo? Takže vy s tím vždycky tu dohodu o těch procentech, kolik tam má, dělejte na 3 roky. Jo? On vám to za 3 roky zlepší a pak to zase posunete dál. A to je legitimní, to je kontrakt, to je dohoda. No, i mu to můžete říct před, že to tak bude. No, aby se nedivil potom za 3 roky. Čili nebát se vytvořit rozpočty a hospodářské výsledky jednotlivých skupin ve firmě. Nefunguje to v případě startupu. Když rozjíždíte něco nového, tak do toho prostě tu energii musíte dát. Nemůžete tam čekat, že jako tam řeknete, jenom z toho, co si vyděláte, budete fungovat, to se prostě nedá. Jo, tam takhle to není. A pokud máte oddělení, který takový back office třeba, jo, že se starají o chod kanceláří, o ty sekretáře, o ty recepční a tohle z toho, tak tam se to dělá tak, že ten hospodářský výsledek se počítá nikoli procentem z nějakého výkonu, nějakého jako výsledku, ale hospodářský výsledek se počítá jako definovaný rozpočet, vy řeknete, máte na ty kanceláře a na všechno 10 milionů na rok, jo, minus skuteční náklady. Jo. Čiže když oni ušetřejí, tak z toho ten šéf nějaký procent dostane do mzdy. No. A tohle to vede k tomu, že se lidi snaží hledat lepší způsoby, jak zvládnout chod takovýhleho oddělení, aniž by chodili za váma a říkali, dej nám víc peněz na to. Jo. Vytváří to samoregulaci. Jo. Děláte z těch lidí hospodáře. To je v pořádku. Myslím si, že každý šéf by měl rozumět elementárně ekonomice firmy a měl by, je to důležitý nejen pro to jeho oddělení, ale zároveň i daleko líp rozumí rozhodnutím celé firmy, jo, proč se něco dělá. Jo. Myslím si, že i šéf vývoje může rozumět ekonomice. Že to vůbec není na škodu, no, když je odborník jenom na něco třeba, ale to je tak jednoduchý, že to zvládne každý. Navíc pokud se to někdo chce naučit, včetně třeba toho účetnictví, tak ani podvodní účetnictví není nic těžkého. Kdo má jednoduché matematické uvažování, tak to velmi rychle pochopí. Ale to vlastně snadný a hezký, taky teda mimochodem. Firemní banka, podobně jako u Baťů fungovala firemní banka u nás taky, ta firmní banka se jednak slouží zaměstnancům, že si tam ukládají peníze za vysoký úrok. Letos máme 3,5% úroky a máme ji od roku 1994, tak 21 let. A za celou tu dobu ani jednou jsme nepotřebovali státní podporu, aby ta banka přežila. Není myslím moc takových bank v zemi, který si nešáhne na nějaký dotace nebo na nějaký narovnání. Říkám to spíš jenom pro takovou legraci, protože lidi z toho mají strach, jo, že by měli půjčit firmě. Častokrát půjčení té firmě je stabilnější, než půjčovat někomu jinému. Někomu, kdo se oficiálně tváří, že... A těch 3,5% vy vyděláte nějakou reinvestici teda těch úspor, nebo? To děláme víc. Ten kapitál se nám otočí. Čili vy současně jako v rámci firmy investujete ty peníze těch zaměstnanců do dalšího rozvoje. To je fakt banka? Jako, že máte bankovní licenci? Ne, a nemusíme ji mít. Pokud půjčujeme na interní projekty v rámci té firmy, tak nepůjčujeme cizím subjektům ven, tak nemusíte mít žádnou bankovní licenci a jenom máte uzavřené smlouvy o půjčce nebo smlouvy o úvěru s těma zaměstnancema. Dneska se tomu říká smlouva o zápůjčce. Takže oni vlastně půjčují a pře peníze. To je vnitropodniková teda vlastně. No, ano, musíte tě financovat jenom vlastní věci.
nemůžete jako půjčovat dál, pak už byste museli mít bankovní licenci. Mm-hmm. Což ale vůbec není náš cíl. Popravdě řečeno, pro nás ze všeho nejvíc ta banka jako úplně největší efekt má to, že vlastně těm zaměstnancům dává nějaký benefit. Jo? Protože i na to, co děláme my, jsme si uměli dělat jako bez toho. Akorát, když zkrachuje Abra, tak zkrachují i jejich jako pohledávky. No. Právě, no. Říkám, že už tu banku provozujeme od roku 94, takže 21 let a nikdy jsme se nedostali do žádných obtíží. Možná taky docela důležitý element je, že akcionáři firmy v té bance mají taky ty peníze. Takže v nějaké míře neroplně malý. Protože u nás taky ty akcionáři zároveň tam téměř všichni pracují. Dobře. No, ono to je autoregulace, že jo. Mám tam peníze, mám zajímavý firma, rozkrachoval, ale dělám pro to maximum, takže ono to je takový jakoby... Jedno podporuje druhé. Jedno podporuje druhé. Je to riziko versus zisk, že? Prosím? Je to o tom, o tým rizika a vyšší zisku. No, určitě. Určitě. Autoregulace na tohle. Záleží od, hodně taky záleží od charakteru biznesu, jo. Pokud byste jako biznes dělali něco, co je fakt rizikový, jo. No tak pro boha nedělejte žádnou firmní banku, jo, protože fakt byste mohli někomu blížit, to není cíl. Cíl je naopak vytvářet dobrý vztahy a posilovat je. Jo. Takže kdybych hrál na burze, tak nebudu nikdy mít firmní banku. To se s tím neslučuje eticky. Ale pokud děláte software, kde vám z toho softwaru každý rok plyne nějaký maintenance od zákazníků, kde máte hodně stabilizovaný finanční toky a tak dále, tak se to dovolíte. S dostatečným přesněm byste věděli o tom, že máte problém, dřív, než by se přelil na ty lidi. No a mohli se to ještě řešit. No, poslední princip, který tady byl u Baťů a který já hrozně doporučuji, je nepoužívat slovo plán, ale používat slovo předpoklad. Jo? Oni neměli plány, oni měli předpoklady. Jo? Možná si řeknete, že to je jenom jiný slovo. Jo? No, není. Jo? Není a vysvětlím v čem. Jo? Když někdo plánuje, tak plánuje výnosy ve firmě, že jo? Tak do toho hospodářského výsledku plánuje výnosy a plánuje náklady. Jo. A ono se občas stane, že plán výnosů se nesplnil, ale plán nákladů se splnil. Jo. Výsledek takového plánování je, že ten hospodářský výsledek je záporný, že máte ztrátu. Jo. Je mnohem lepší pro nastavení lidí, pro ten mindset říká, že máte předpoklady. Kolik vyděláte a máte předpoklady, kolik utratíte. A zejména ten předpoklad na té straně těch výnosů je důležitý, protože on v sobě nese tu nejistotu. To slovo už v sobě má. A ona tam je, ta nejistota. Jo. Málo kdy se trefíte plánu, přesně, skoro nikdy. Jo. Předpokládáme, že tenhle konkrétní produkt vyroste o 3%. Předpokládáme. A už to slovo v nás budí potřebu se podívat každou chvilku, jestli ten předpoklad byl dobrý nebo špatný. No. Slovo předpoklad vám nedovolí se na to podívat za rok. Slovo předpoklad vás vede k tomu, že to vyhodnocujete. Zkracuje to zpětnou vazbu. No. Zrychluje to plánování, činí ho, dělí ho na menší časový úseky. No. To je důležitý. Třeba Abra funguje tak, že každý měsíc činíme předpoklady na příští 12 měsíců výnosů ve všech produktových liních, které máme. Jo, je to asi 30 čísel výnosových, z kterých se stává to celkový výnosový číslo. A v každý těch 30 řadách předpokládáme, co bude příští 12 měsíců. Na základě sezónních křivek, které máme už standardizovaný, na základě celkových růstů nebo poklesů těch produktů, na základě informací, které nejde jenom odvozovat z minulého vývoje. Takže doporučuji používat slovo předpoklad, nikoli slovo plán. Jo. Tak nějak připoutává tu pozornost k tomu. A to je dobře. Jo. A zároveň je samozřejmě důležitý, a to u těch Baťů bylo taky, že oni ty předpoklady opravdu taky předplánovávali. Jo. Oni celý ekonomický, ten hospodářský jako rytmus u Baťů byl jednou za týden. Jo. Všechno se vyhodnocovalo týdně. Čili všechny ty hospodářské výsledky, všechny ukazatele jednou za týden se přepočetly. To bylo důležitý hodně a plánovalo se zase, nebo dělali se ty předpoklady, dělali se jako i na rok. Byl tam menší plánovací cyklus, byl půlletej, měli jakoby dvě sezóny, v podstatě jakoby letní nebo jarně letní a pozimně zimní sezónu.
byly, ale dál se to rozpadalo až na ty týdny. No, a když se vidělo, že něco nejde, tak se ty předpoklady opravovaly do budoucna. Když se naopak vidělo, že něco jde dobře, tak se předpoklady opravovaly. No, čili bylo to hodně živý. Oni říkali, že když něco chcete vyhodnocovat po měsíci, ne po roce, tak tomu říkali interně ohledávání mrtvou. No, že co chcete s tím udělat, když jste to měsíc už nechali, že to je špatný. Je to strašně dlouhá doba. No, že potřebujete rychleji zvědět, jak se ty věci vyvíjejí. Samozřejmě u velkého koncernu, který vyrábí 1 000 000 párů ročně, jo, jste v jiné situaci a ty průběžní týdenní data vám dávají daleko přesnější informace, než u firmy, která udělá 10 bot za rok. Jo. Tam je daleko větší vliv toho kvantování, když to děláte málo. Jo. Když budete dělat jednotlivé zakázky, tak ty předpoklady budou obtížné. Ale pokud máte, jako třeba Abrama v Čechách, 9 000 zákazníků, ve světě další tisíce, tak prostě už se dá předpokládat z těch čísel docela hodně. No. Tak jo, tak to máme plán předpoklady. No a pokladem dál. Tohle to, co vidíte, tak tohle jsme do nějaké míry docela hodně se inspirovali u Baťů. A teď půjdeme na vývoj softwaru. Čili teď konec Bati a teď Software House. No. U Baťů tyhle práce se neřídili tímhle způsobem, kterým se tady budeme bavit. Kdo teda tady dělá na nějakým softwarovým projektu? Buď to vlastním, nebo že jste v tom nějak zapojení, no, skoro všichni. Jo. Tak kdo používáte takový ty standardní způsoby nebo starodávné způsoby vývoje, jako kaskádový vývoj, takový ten vodopád a tohleto? Kdo řídíte projekty jako vodopád? Kdo řídíte agilně? Tak, jsem trošku super. Kdo používáte nějaký úplně jiný metody? Zemní vývoje. Jaký? Takový trošku korporátnější. Jo. My máme vlastní metodiku. Co už máte? Máme vlastní metodiku. Vlastní metodika. Ale je hodně vodopádovitá. Hodně vodopádovitá. Niagarský vodopády. Niagarský vodopády, jo. A z jaký jste firmy? To je z Komerční banky. Teda jako, já jsem jako škola, ale dělám jakoby výzkum pro Komerční banky. Já chci říct, že to, o čem budu teďka mluvit, je úplně jedno, jakou máte tu technologie řízení. Jo. Protože v principu se ty technologie zásadně se liší jenom tím, jak je rychlá zpětná vazba a v kolika hlavách se vyhodnocuje. Jo. Když mi někdo říká, že agilní programování je úplně něco jiného, než prostě Niagara. Jo. Není, jenom je to rychlejší a odehrává se to v jedné hlavě, nebo menší množství hlav. To je správně, jo. Agilní techniky jsou dobrý, nic proti nim, naopak, no, skvělý, jo. Ale určitý principy jsou stejný, vlastně vždycky si rozdělíte role, buď i vy sami hrajete různý role, když něco děláte, anebo si prostě rozdělíte v tom týmu, jo. Vždycky někdo to musí vymyslet, jak se to udělá, no, musí nějaký analytik. Pak to tam někdo naprogramuje, někdo to otestuje, někdo to zdokumentuje. Měl by teda, jo, tohle to na konci. No to se často zapomíná na tu dokumentaci, ale je to užitečný. A pokud děláte větší projekty, které se postupně rozrostou, tak když neděláte dokumentaci k tomu, interní, vaší dokumentaci, vývojářskou, no, tak jednoho dne zjistíte, že jste jako mrtví, že už prostě nevíte, co tam před 5 lety někdo vymyslel, proč to tam bylo, jak to myslel. No. Že doporučuji dokumentovat zejména rozsáhlejší projekty. Tak tyhle činnosti jsou tam vždycky. No, teďka týmy. No. Kdo z vás dělá opravdu jakoby na jednom produktu, že to je prostě taková jasná úloha, jeden produkt, jedna apka, která je k mání na App Store. Kdo děláte něco takového, vy, že? Tak vy to nepotřebujete, jo? Kdo děláte na rozsáhlejší věcech ty ostatní? Jo? Tak pravděpodobně tam asi dochází k tomu, že se rozdělujete určitý oblasti, jo, v tom produktu. A tam je zase strašně moc důležitý vydefinovat ty hranice. Kdo kde končí, kdo kde začíná. Jo. Často na těchto hranicích vznikají třenice. Jo. Viděl jsem třeba, že existovalo v jedné nemenované velmi úspěšné české softwarové firmě, a nemluvím teď o nás, jo. Tak třeba existovalo oddělení, které vyvíjelo knihovny, protože by se někomu mohly hodit. Jo. Tak tam bylo rozdělení. Jo, vyvíjejte nějaký prostě knihovny a to a asi víte, co ty ostatní dělají, nevyvíjejte tak, aby se jim to hodilo. Jo. No nemohlo to fungovat, jo. To nebylo jasně řečený, co se od nich opravdu chce, kde je ta hranice toho, co oni mají odezdat těm ostatním.
Typicky, když děláte produkty, jako jsou naše třeba, tak máte lidi, kteří vám dělají jádro. Jo? Prostě takový ty jádrový technologie, jak se pracuje s databází, jak se to cache, tohle to všechno, aby to bylo rychlý, aby to mělo nějaký typy provozu, které jinak by byly problém. A tak, jo. Pak máte to rozdělení podle těch oblastí, tak u nás je třeba jedna velká oblast, ekonomika podniku, takový ty, jako účetnictví, tyhle ty věci. Pak máte třeba VCM, jako hodnototvorný řetězec, tam můžete mít, tam se vám to dělí na věci kolem práce se zbožím, práce ve výrobě, jo, jako řízení výroby a tak dále. Čili obvykle ty týmy se organizují podle toho, jakou část toho produktu řeší, jestli spíš to, co je dole, nebo nějaký framework, v kterým to vidíte, nebo ho upravujete, anebo jestli už pak řeší ty koncový vlastně aplikace, který vidí ten uživatel. Jo. Druhý možný dělení na ty týmy je přes technologie, které máme. Jo. Jsou prostě lidi, kteří píšou něco v Javě, pak tam máte lidi, kteří to technologicky píšou v JavaScriptu, jo, máte tam někoho, kdo se stará o připojení periferií k tomu systému, jo. Prostě, jo, čili nebát se to rozdělit, tu práce. Jo. Od nějakého počtu lidí už nejde mít hov. A který rozdělení je podle vás to správný? No to spíš, se vůbec nedá říct spíš takhle. Spíš podle technologie nebo spíš podle produktu? Musí tam mít oboje, v podstatě oboje, takže trošku dojdete k takový matici malinko. Já mám hrozně rád příměry pro software z automobilového průmyslu. Jo. Když máte automobilku, tak taky tam můžete mít několik výrobních linek, na kterých vyrábíte různý auta. Jo. Ale můžete mít třeba jednu kovárnu. Jo. Čili něco je organizovaný technologicky a něco je organizovaný jako produktově. Jo. Čili tím to oblastí toho produktu. Jo. Typicky třeba potřebujete, když děláte software jako našeho typu, tak potřebujete mít lidi, kteří fakt zvládají ty primární technologie. Jo. Práce s databázema, jo, jak jsem o tom mluvil, cacheování, frameworky, které vyvíjíte, jo, prostě nějaký technologický hnízdo, takových těch chytrých lidí, kteří nasávají to nejnovější, co je, a když je to dobrý pro ty vaše produkty, tak to jako všem zpřístupní a dají k dispozici. Implementují to do toho. Jo. A to je typická orientace podle jako technologií. Tam je úplně jedno, jestli programujete app pro malou nebo velkou firmu. Jo, to je vlastně stejný, to, co potřebujete k tomu. Jo. A pak ale v tom ERPu, který máme teďka vlastně tři produktivní linie a budeme mít jenom dvě se sloučejí, tak pak máte úplně, pak jinak ale třeba děláte sklady, když jsou zaměřený na velkou firmu a jsou zaměřený na malou firmu. Jo. V malé firmě jsou jiný důrazy na jiné vlastnosti než ve velké firmě. Jo. Čili kombinace obojeho. Jo. A nebát se tu strukturu měnit v čase, když prostě cítíte, že to někde nefunguje. No vůbec bych se to jako nebál, to rozstřelit ty lidi znova, jo, poskládat to nové, ty krabičky a znovu to dá nějaký světlo. No. Takže tohle to je k těm týmům, či nebojíme se to organizovat. Nám se osvědčuje, že ty týmy nejsou moc velký, jo, že to třeba 5 lidí je tým, jo, 6 lidí. Poměr, jaký byste čekali poměr programátoři a testeři? Jedna k jedný. Dvě k jedný. Jeden tester zvládne dva programátory. Dokonce to zvládne i dokumentovat. Ještě do práce. Do nějaký míry. Aspoň třeba pro uživatele. No a jinak programátoři sami dokumentují to, co naprogramovali. Jako programátorská dokumentace, ta naše, ta dovnitř firmy, tak to píše rovnou ten programátor, co tam vlastně vyvádět. Jo. Tak jo, takže týmy. Jo. Menší týmy, ale zase výsledkem práce. Tak ten poměr ale děkuji. Prosím? A ten poměr analytiků? Neodvažuju se ho stanovit. Protože to se v čase mění. Máte úlohy, které jsou složitý, kde ta analýza je fakt složitá. Musíte jet za zákazníkama, vyptat se 20 firm, jak to dělají, jo, a necháte na tom prostě měsíce práce. Jo. Člověku měsíce práce. A pak přijdou programátoři a za 14 dní to mají hotový. Jo. A máte situaci, kde prostě rychle zjistíte, co je třeba. Za týden máte analýzu. A programujete to 3/4 roku nebo rok. Jo. Takže tohle neumím takhle říct. My používáme metodu, že ty analytiky tak jako bereme ze všech těch profesí, když víme, že někdo k něčemu má vztah. Jo. A taky trošku se tím ty lidi jako přijdou na jiné myšlenky. Jo. Když programujete, tak je občas dobrý vidět mezi lidi. Jo. A zamyslet se nad tím trošku z výšky.
tak je to snížené malinko takový ty napětí, když jsou ve firmách jako oddělení analytické, oddělení programátorské, oddělení testerské a nejlépe mají každý úplně jinou kancelář, nebo se dějí daleko od sebe, jo. Tak to je skvělá cesta k tomu, jak ty produkty mít blbý. Oni se začnou nenávidět mezi sebou, jo, a bojují spolu. Jo. Tak je v podstatě k jednomu z toho. Takže u nás ty týmy, když obsahují ty testery, programátory, tak prostě mají vždycky, já řeknu, že třeba tým, který jsme ekolek, jako ekonomika a legislativa, to jsou ty, co dělají účetnictví, mzdy a DPHčko, jo, daně, tak ty se dějí prostě u jednoho velkého stolu. Testeři, vývojáři, sdílejí to know-how, to, co potřebují si říct. Jo. Tak to taky třeba docela jako doporučil, to sám osvědčil hodně. No, a teď tady přijdu k něčemu, co je poměr vlastně prací na velkým, malým rozvoji a údržbě. Nejdřív si říct, co to je, jo. No, ty názvy jsou jako jasný, ale přiblížím to. Údržba je to, když vám přijde, nahlásí vám zákazníci chyby a musíte je opravit. Jo. To je údržba. Jo. Když přijde legislativní změna, že se vymyslí nová sazba DPH, jo. To je údržba, jako se někdo do číselníku doplní ještě nějaký číslo, že jo. Nebo se změní trochu způsob výpočtu toho DPH, jo. Vždycky ty sociální inženýři v parlamentu, jako abych jim přál aspoň trochu mít v hlavě algoritmizace, jo. Tak to se někdy nemýšle, je tady neuvěřitelný, jo. Takový blbosti, teď na Slovensku teda, mám rád Slovensko, ale tam vymysleli věc, že při odpočtu DPH si může malý podnikatel vybrat asi ze třech možností, jo. A ta jedna není algoritmizovatelná. Tam prostě toho rozhodnutí musíte v těch číslech zapsat do toho softwaru, jo? Prostě to není jako vzorec na to, jak to udělat. Blběny neskutečný. Teď řeší, že mezi sebou ty podnikatele ale musí jeden i druhý uplatnit stejnou metodu. Takže oni se ještě musí říct, jakou metodu toho odpočtu toho DPH uplatnili. Jo? Já už to chci vidět, jak to bude fungovat. Teď podle na to startuje. Báječný. Algoritmizuj to. No, takže jako dobrý, ale v podstatě je to pořád údržba. No, vy se staráte o to, aby ten produkt normálně fungoval. Nebo když to máte na třeba App Store, přijde vám nová verze iOSu. No, no tak prostě vy to musíte, možná to musíte upravit po vaší aplikaci. To je údržba. Nic jiného. Povinnost, nutnost. Malý rozvoj, to jsou takový ty drobný zlepšení mezí zákona. No. Je takový to, že vám jako furt chodí jako od zákazníků připomínky k tomu, že ta závěrka DPH by prostě bylo dobrý, aby ještě uměla tuhle tu funkci. No. Není to moc programování, je to třeba na týden práce pro jednoho člověka. No. Drobný rozvoj, nebo na 4 hodiny práce, na 8 hodin práce. To by vždycky měl mít ve svém ranku, to by si měl možnost rozhodnout ten šéf té vývojové grupy, toho týmu, jednoho i malýho. No. Tohle se nesnažte rozhodovat za něj, nebo to řídit nějakým složitým mechanismem z hůry. Jo. A pak je velký rozvoj. Velký rozvoj je naprogramujeme nový modul. Jo. Přepracujeme celou abrou, že bude používat jinou verzi Java. Jo. Jo. Změníme framework. Jo. To jsou prostě velké věci. Jo. A to musí rozhodnout ty, kteří to platí. Platí to majitele. Jo. Neplatí to ani generální ředitel, ani šéf vývoje. Platí to majitele ze zisku. Mm-hmm. No. Čili tohle to je něco, co se musí rozhodovat na jakoby nejvyšší úrovni. A v softwaru to většinou tyhle ty rozhodnutí jsou fakt strategický. Jo. Kdo jste tady nějaký projekt vyvíjeli díl než 2 roky, než jste hrali zákazníkovi? Nikdo? Vy? Určitě taky. Jo. Tak víte, o jaký jde prachy. Jedním chybným rozhodnutím můžete tu firmu zbavit na 3 roky zisku. Jo? A na 20 let výnosu, že jo? Když to bude blbý a nikdo si to nekoupí. Jo? Čili opatrně, jo? V tomhle tom. Tohle fakt je důležitý a to se musí rozhodovat na jako nejvyšší úrovni. Který buď mají důvěru od těch akcionářů, anebo jsou přímo vlastně ty držitelé těch peněz. Že jo? To můžou tím, můžete to tím zabít. Takže těmhle těm jednotlivým bodům, tohleto konkrétní vývojář, tohle z toho šéf té pracovní grupy, jo? A tohle to opravdu vedení. A já vám tu ukážu takový grafy, který ukazují, jak se to mění v čase. Jo. Procentička. Jo. Hele, tohle to, co vidíte, to je firma, která dala na trh něco už jako hezkýho, jo. Pořád to ještě hodně rozvíjí, ale pravděpodobně není příliš daleko v tom svém vlastním vývoji jako firma. Jo. Všimněte si, že údržba zabírá 16%. Jo. To je málo.
U rozsáhlých projektů je to mnohem víc. Jo. A pak můžete být třeba v takovýhle situaci. Jo. Že opravy všech možných drobných blbostí, které v tom produktu někde zůstaly, je 60% vaší energie, kterou vydáváte. Jo. Že velký rozvoj už vám méně zbývá čtvrtina a na malý rozvoj 15%. Jo. To se normálně může stát. A nebo, a o tom chci mluvit, to můžete rozhodnout. I ten poměr, který je tady nějak nastavený, nemusí být jenom výslednice nějakých přírodních dějů. Tam může to být vaše rozhodnutí. A o tom jsem chtěl mluvit, že vy tím, jak ten kohout trojcestný nastavíte, kamkoliv energie pustíte, čili lidskýho času, tak rozhodnete o tom, jestli ten produkt bude čím dál tím stabilnější, dopilovanější, jo, a takový jako doladěnější. Nebo jestli v něm bude víc nových věcí, aby šel inovativně dopředu, a nebo jestli bude takový jako lehce inovativní, jo? Tam byl objevoval takový ty dodělávky, které byly užitečné, lidi si to přáli a tak dále. Tak jsem chtěl tím říct, že tohleto to rozdělení není jenom jako co se nám to stalo na tom trhu nebo v té naší situaci, a že to můžete řídit. A pokud třeba se rozhodnete v určitý fázi toho projektu, že uděláte tohle, co vidíte tady, tak ale musíte vysvětlit lidem na helpdesku, že ty zákazníci budou křičet. Jo, protože ty údržby bude málo. Jo. Ale že to děláte z nějakého důvodu, že potřebujete celý ten produkt posunout někam hodně dopředu a udělat ten výskok. Takže za 2 roky to změníte a bude ty údržby mnohem víc. Doladíte to. Jo. Čili i ty čísla, a to si myslím, že se vám může v životě hodit, když řídíte softwarové projekty, tak se dají řídit. Řídí se to tím, že se z těch úvazků řekne, kolik hodin se čemu věnuje ročně. No? A šéfové těch pracovních skupin to musí samozřejmě respektovat. Vznikají z toho naplnizmy, no? Ale to je v pořádku, protože nikdy nejde udělat se zdrojema, který máte, bez ohledu na to, jak jste velká firma, tak nejde udělat všechno v krátkém čase. No? Prostě se to nedá. Takže i ty největší firmy musí zvážit, do čeho tu energii dají. Jestli spíš uklidní zákazníky, který mají, budou spokojenější a ten produkt bude stabilnější, nebo jestli jdou dopředu hodně rychle, nebo tak jako mírně jinou hrou. No. Jak byste řekli, že to je u velkých ERPů, u ERPů, který jsou pro firmy, co mají miliardový obraty? Jak byste to tam rozložili? Šli byste spíš do tohohle nebo do tohohle? Tohle, jo, protože vás jinak sežerou, jo, když zase se tomu nebudete věnovat, tak vás zabijou, jako, jo, a podejdou vám po čase, jo. A když jste prostě startup, tak dokonce jste ještě jinde než tady, jo, tak jste taky tak, že máte 100% nový věci, než to dáte na trh, jo. Od první chvíle, kdy máte první uživatele, tak se tady začne objevovat ten protivnej trojelníček, ten dortíček, jo, a roste. Jo? Jak ta firma roste, mám tady zákazníků, tak roste tenhle ten druhý. Ale i tak ho můžete uřídit na určitý mezi. Tak to jsem jenom chtěl tady k tomu, k těm poměrům. Jo? Že to je věc, která je řídit a že bychom si měli uvědomovat v životě. Jo? Tak no, souviselo to s tím, jak schvalovat ty požadavky. Ty největší rozhodují ty, který drží peníze. Když někdo programujete agilně, tak tam se říká, že tam je takový ten reprezentant peněz, že jo, ten majitel, nebo jak přesně nevím, to názvosloví. Jo, čili je tam někdo, kdo každý ten týden, nejdéle jednou za týden, se přesně dívá, co ten produkt dělá, kam došel a říká, co se bude dít dál. Ten, kdo drží kasu. Jo, tak je to pořád to samý. Jo, je tam někdo, kdo potom řeší tohle. I u něj by bylo dobré, kdyby někomu dal trochu prostor, aby se mohl realizovat. Ale u těch agilních projektů velmi často to je tak, že díky tomu, že je krátká ta doba těch mezi těma rozhodnutíma, tak se hodně věcí řídí prostě tím jedním rozhodnutím. Jo. Je to jakoby více zasahuje tady do této oblasti. Té svobody nebo možné svobody lidí, který pracují s vámi. Tak. Teď tady mám další věc, to je hodnocení týmu a oblastí. Jak se měří výkon vývoje, že jo? Počtem vyřešených jako tiketů? Já nevím. Jo. Výnos sama od zákazníků? Možná jo. To už je lepší, ale trvá to dlouho. Jo, vy to programujete za půl roku, za rok, za 2 roky, to je vidět, v penězích dlouhá doba.
My jsme na to šli jinak. My jsme si řekli, že interní zákazník jsou ty, kteří to implementují u našich zákazníků. Že vývoj má interního zákazníka a tím jsou implementátoři. Jo? Tak jsme řekli, že ty implementátoři budou těm vývojářům dávat známky ve škole. Jak jsou spokojení s tím, jak vyvíjeli tu danou oblast, třeba výrobu, tak, aby jim se dobře implementovala a aby jejich zákazníci, čili ty firmní zákazníci, byli spokojení. No? A tohle docela dobře funguje. No? Protože když jste ten implementátor a jste v tom ohni, že na jedné straně máte toho zákazníka, který mu tam něco jako bylo třeba fakt jinak, jo? Na druhé straně máte toho vývojáře, který se při vší úctě občas jako tváří, jakože jako, on to má úplně v pohodě, že jo? No tak začněte na něj být protivní. Budete na něj chvíli protivní a on furt nic neudělá, no tak mu tam tu kouli fláknete v té škole. A on najednou má tu mzdu 20 až 30% nižší. Tak se tím začne zabývat, pokud to až do této doby neřešil, co jste mu říkali. A pokud je to Ačko? Pokud je to Ačko. Pokud je to Bčko, tak odejde a to je v pořádku. Ale je to tak těžký najít nový Ačko. Je to důležitý tohleto. A další parametr, který třeba nastavuje mzdy vývojářů u nás, je chybovost, jo, úspěšnost. Jo. Když máte tiket, tam je napsáno, co se má upravit, jak to má fungovat, jo, tak ten člověk to upraví, udělá, někdo se na to potom koukne, jestli to je, tak jak to bylo zadaný. A pokud ne, tak mu to vrátí. A už to vrácení znamená neúspěch. Jo. A jak je velká populace těch implementátorů a těch vývojářů? Není velká. Máme hodně stabilní týmy. Jsou anonymní ty hlasování? Ty známkování anonymní nejsou, ale co je zajímavé, že už se vytvořila taková kultura, že programátoři jako neodporují. Že si docela uvědomují, že to neudělali, nebo jo, že jo, docela jako dostalo se poměrně hluboký pochopení toho, co ty implementátoři chtějí. Jo. Spíš se to hodně liší od člověka. Jo. Prostě jsou lidi, jsou tým lídři, kteří jsou víc empatický, víc naslouchají, víc tomu jdou naproti a ty v průměru dostávají mnohem lepší známky, jo, než lidi, kteří jsou takový víc jako asociální, jo, nebo jak to říct. Jo. Je to hodně o lidech, ale není to moc o těch bojích, že by někdo říkal, ty jsi mi dal špatnou známku, jo, já ti něco, jo. Tak tohle jako úplně ne. Jo. Už se ta kultura vytvořila, trvalo to několik let, už se to zaběhlo. No, ta úspěšnost, to znamená, že to naprogramujou na poprvé. Jo. To je důležitý prvek v celé té věci. My, když jsme začínali s měřením té úspěšnosti, tak jsme byli na asi 85%. To není moc dobrý číslo. Za ty roky jsme dneska přes 90, to asi 98,6%. Což už považujeme, že když to jde přes, že jenom 2% věcí jsou vlastně nepochopený a naprogramovaný jinak, než měli by, než ten výsledek by byl, tak to už považujeme za něco, co je normálu jako lidského chování a neděláme z toho žádný negativní dopad nebo doplatu. A pokud to jde pod ty 2% nebo přes 2%, tak se to začíná objevovat ve mzdě jako minusem. To není dobré. Takže je to zavádí nějakou zpětnou vazbu. Proč tenhle důraz na tohle toho, aby se to na poprvé naprogramovalo? Kolik hodin celkově ve firmě vynaloží všichni zaměstnanci na to, aby se něco dostalo k zákazníkovi, když na to byla vynaložena jedna hodina programování? Kolik si myslíte, že celkově se stráví následně hodin k tomu, než to dostane klient? 10. 10 je moc. Přibližně 4 hodiny. Jo? Čili ta jedna hodina vývojáře se násobí 4. Čili když to dělá blbě, tak si to násobte. Jo? Násobte si ty ztráty, které to vyvolává. Takže to je jako ve výrobě. Jo? Když víte, že jedna součástka je vadná, dokážete identifikovat hned v tu chvíli, tak ušetříte strašné peníze, protože ta součástka většinou nestála skoro nic. Jo? To stála halíře. Jo? Ale ve chvíli, pak kvůli tomu se zastaví celý auto, tak to je průšvih, který stojí 100 tisíce. Takže moc důležitý je vlastně. Hlavně do servisu. Nehledě na tu reputaci, jo, prostě jsou další ztráty, obrovské ztráty, potom další.
Takže my se hodně snažíme, aby tohle to bylo jako hodně dobrý to číslo. A jinak vlastně, když jsme si udělali takovou průměrnou kalkulaci, vlastně jak se nám promítá ta jedna vývojářská práce do nákladů firmy, i v tom případě, když to dopadá dobře, jo, čili do toho testování, dokumentace, do toho všeho, a s touhletou tolerancí chybám lidským, jo, tak kolik byste řekli, že jste jedna hodina prvotního programování vlastně firmy? Jako v nákladech teda, jo. Čili když rozhodneme o tom, že se vynaloží jedna hodina na programování něčeho, tak kolik to stojí? Tak 12 stovek. Ne, tak kecám, to víc, tak 6 tisíc. Kolik? 6 tisíc. 6 tisíc? Někdo dá víc nebo míň? To míň. V roce 2012 stála 4 tisíce korun. Jo. Dneska už to bude zase víc, ale přesně z hlavy vám to neřeknu. Strašně moc na to, když si řeknete, že takhle u stolu si řekneme, tak to za ty 2 hodiny naprogramuji. 8 tisíc vyletělo komína. Jo? Asi ne, asi to naprogramuje dobře, že tak nevyletělo komínem, jo, ale rozhodli jste 8 tisíci koruna. Neuvěřitelný. Jeden den lidský práce, 32 tisíc korun celkově. Jo. A to jsme pořád ještě v Čechách a pořád ještě ty platy tady nejsou tak strašně vysoký, jako jsou v jiných zemích. Tak to jenom, aby jsme jako viděli, proč to je důležitý. Tady mluvím dobře. Jenom to je normálně i se ziskem a se vším všude? Ne. To jsou agregované náklady, které máte na to, že to někdo musí otestovat, zdokumentovat, že tam na začátku byla nějaká analýza a že to musíte vložit do produkční verze, kterou dodáváte zákazníkům. Dobře, takže to je jenom cena, takže tomu by se, jako když by se to nějak eventuálně fakturovalo, tak se k tomu ještě musí přepočítávat další. Ano, pak když to dopadne blbě, tak vlastně k tomu byste měl připočíst takzvaný ztracený příležitosti. Jo, že kdybyste to vynaložil dobře, někomu prodal a tak dále. Jo. Či ten efekt je ještě silnější. Jo. Tohle je jenom za té situace, kdy vlastně u toho stolu, když se rozhoduje o vývoji něčeho, někdo řekne, teď to mám za 10 hodin hotový. Průměrný optimistický vnitropodnikový náklady. Jo. S touhletou mírou neúspěšnosti, jo? S těma 2% počítáno. Jo? Čili bacha na to, jo? Každý u stolu říct něco naprogramujeme, stojí hodně peněz. A pokud někdo máte startupy, tak vám zejména teda doporučím, jako velice se zamýšlet nad tím, co tam můžete programovat. Protože jakmile začnete mít zákazníky, uživatele, tak vám začnou říkat, co by bylo dobrý, kdyby tam bylo. Jo? Tak se jich zeptejte, jestli by to bylo dobrý, aby to tam bylo, kolik vám za to zaplatí. A že vám dají na stůl ty peníze, které by bylo dobré, aby to tam bylo, abyste to v tomhle ceně 4 000 za hodinu naprogramovali, tak pak to tam programujte. A pokud ne, tak si držte svého rozhodnutí, co chcete udělat jako výsledek. Jo? Nenechte se zavlíkat těma zákazníkama k tomu, že ještě by bylo dobré tohle a tohle. A úplně dokonalý je, že existuje jako fakt úplně skupina lidí, ty se rekrutují, zejména pokud máte freemia, jako bezplatný verze těch produktů, tak tam se vám objeví grupa lidí, který budou mít milion skvělých nápadů, co byste tam měli mít. Jo? Prosím vás, skupina, která nedá ani korunu, tak jejich nápady jim za ně poděkujte, nashledanou. Jo? Vůbec se tím neříkte. Jo? Protože těch rádců, jak by co mělo vypadat, který to umí naprogramovat líp než vy, a tak těch jsou, prostě těch je spousta. Jo? Pokud vám tohle řekne váš klíčový zákazník, a vy řeknete dobře, ale bude to stát mega, no tak jo, tak samozřejmě okamžitě běžte a udělejte to. Ale pokud vám to říkají znalci a rádci, tak je vždycky dobrý se podívat, kolik už mají oni za sebou úspěšný softwarový projekt. Nenechte se zatáhnout týhletý uličky. Ta končí jako blbě. Pak neuděláte to, co jste udělat chtěli. Pak se rozptýlíte v blbostech. Tak. No a teď už jsme na konci, když jsme se bavili o tom vývoji softwaru, protože teď vám ještě ukážu jeden graf, který nevím, jestli vás překvapí, ale možná hodně z vás tady máte nějaký projekt. Jo? Kolika z vás vývoj toho projektu bere víc než, může to být jako přes 100%, jo? Bere víc než 80% toho, co vy děláte z trhu? Čili kdo dáte do vývoje víc než 80% z výnosu, který z toho máte? Nikdo?
Čili všichni už máte výnosy. Jo? Vlastní práci jste započítali. Tak. Kdo do toho, do vývoje té aplikace, dáváte 50 nebo víc procent z toho, co dostanete od zákazníků? Koho stojí vývoj přes 50%? Vás. Koho přes 30%? Tak, podíváme se na graf. Tady vidíte rozložení, myslím, že to bylo z roku 92, jo. Jak to vypadá u nás ve firmě. Jo. Samotný vývoj 22% toho, co vyděláme, výnosu. Ani ne čtvrtina. 92? 2012, pardon, umlouvám se. Pardon, 2012, jo, tři roky zpátky. Ani ne čtvrtina skončí ve vývoji. Jo. Proč o tom mluvím? Jo. A děláte jakoukoliv aplikaci, jestli prodáváte přes App Store, kolik si vyjme App Store? 30%. Jo. To je tohle. To je tohle a tohle. Jo, v případě té aplikace to je prodej a dodání. Jo. To ani není reklama, protože vám to stejně nespropaguje. To si stejně musíte udělat sami. Jo. To, že vás někde vybere na první stránku, kolika se to stalo a na jak dlouho jste tam byli. Jo. Zapomeňte na to, v tom milionu aplikací, které tam jsou na tom trhu. Jo. A že to je tak všechno strašně snadné, není to vůbec snadné. Čili, jestliže to distribuujete přes nějaký jiný kanály, tak stejně tam máte prodejní náklady. Protože vy se musíte dívat na ten celek, kolik dali ty koncový zákazníci. Příjemci té aplikace. Takže nezapomínám při vývoji softwaru, že mám nějaký náklady na prodej. Jo. Že to musím nějak propagovat. Tohle to se liší. Jo. Když děláte zakázkové věci, tak tím propagace moc nemáte. Jo. Zase tady máte velký náklady. Musíte chodit s těma lidma. Mějte se hezky, naschledanou. Musíte s těma zákazníky být v kontaktu. Musíte je společensky jako udržovat, jo, aby si od vás zase něco koupili. Když potom ten software jdete implementovat, tak pokud to fakt není apka na telefon, jo, tak tady necháte spoustu další práce, všimněte si, že to je třeba jedna k jedný v případě toho, co děláme my. Protože to musíte na míru ještě dovohnout tomu zákazníkovi. Jo, musíte mu jako doskriptovat věci, které potřebuje. Jo. Něco málo dáte za back office. Ty kanceláře, ta recepce, něco stojí. Jo. Něco dáte za řízení té firmy a něco potřebujete mít v zisku. Jo. A když budete mít v zisku, to se musíte rozvíjet, potřebujete investovat. Jo. Když v tom zisku budete mít 10% z té celkový přidané hodnoty, tak je to normální v těch biznesech, jako je třeba ten můj. Jo. A ještě já se pravidelně kontroluji konkurenty, jak jsou na tom, jo, tak to je v pohodě. Jo. Jsou tak plus minus, někdo má 3%, někdo 5, někdo 10, někdo chvíli 15. Jo, někomu to na jeden rok skočí na 20, teda další rok je na 0. Jo. Takže jako když to zprůměrujete, tak tam někde máte asi 10% zisku z přidaný hodnoty roční. V mém biznise. Jsou typy biznisu, kde to tak není, softwarových. Jo, můžete udělat skvělou aplikaci. V aplikaci napíšete téměř sami a jakýmsi zázrakem se na tom App Store bude úplně skvěle prodávat. Čímž líp se bude prodávat, tím vlastně na tom App Store poroste vlastní propagace, že jo, to bude upřednostňovaná. Jo, zázemí nemáte žádný, protože programujete u maminky nebo někde. Jo, řídíte si to sami, no a ten zisk vám skočí třeba na 30-40%. Jo, prosím vás, může se to stát. Komu z vás se to tady už povedlo? Ještě nikomu. Tak jo. Já nechci být skeptický, jo. Ale já si myslím, že těm, kterým se to povede, to je jeden projekt z 10 000. Jo. Většina projektů, který děláte třeba pro ty tržiště typu App Store, jo, vlastně vy posilujete toho, kdo to tržiště organizuje a jeho platformu. Jo. Vy neposilujete sebe. Jo. Jakmile vymyslíte dobrou aplikaci, tak se do měsíce, do dvou je tam konkurence. Výsledek je, že jste všichni chudí. No, možná ne, jo. A pokud ne, tak vám to moc přeju, jo. Ale zapomeňte na to, že lehká cesta ke zbohatnutí je, že napíšu aplikaci na iOS, dám ji na App Store a za měsíc budu bohatý. Takhle to není, jo, to je lež. Jo.
Další lež, která v tomto softwarovém biznesu je a kterou bych si ještě dovolil vyvrátit, je situace kolem startupu, jo, obecně. A takovej, mně skoro přijde, že bude jistá forma fanatismu, jo, kdy se lidé zhlukují kolem for, kde se potkávají investoři a ti, kteří mají projekty. Jo, já jsem toho byl nějakou dobu účastný na té straně toho investora, který by hrozně rád podpořil dobrý projekt. A řeknu vám, jak to vypadalo. Obvykle se tam objevil jeden až dva mladíci, kteří reprezentovali daný projekt, který přinesli jako hrubou ukázku té aplikace, jak by mohla vypadat. Ne, jak bude, jaká je, ale jak by mohla vypadat. Většinou byla napsaná zastaralýma technologiema nebo jednoduchýma, který prostě nepřinášely žádný pokrok. Byla hotová asi z 10%. To je skoro nikdo si neuvědomuje, že udělat komerční aplikaci neznamená zvládnout ten algoritmus. Ale udělat to tak, aby to bylo throttle fest, aby to vydrželo blbý chování zákazníka. Jo. Že UX, aby se s tím dobře pracovalo, je 40% práce. Jo. A to pracuje v oboru, který pracuje s databázema hodně. My máme složitý datový vazby v těch RPech. Jo. Tam máte hodně velkou propojenost dát mezi sebou, aby to jako bylo užitečný. A to UX nám dělá 40%. Čím budete na jednodušší aplikace, tak je UX ještě větší podíl v tom celku. Jo. Že to udržela v chodu, jak jsme tam měli to, tam udržela ty opravy chyb a tak dále, že to něco stojí. Jo. Mnoho mladých lidí se vydá na tu cestu softwaru, aniž by si uvědomovali, že to takhle je, jo. Tak naznačí ideu a myslí si, že mají projekt. Ne, do něčeho, co bude někomu sloužit, jo. Je ještě dlouhá cesta. 90% práce před takovým člověkem. A on v této fázi jde na investorský fórum do těch různých, já mám třeba různě rád hub na Smíchově, jo, ale ten ještě dobrý, jsou horší. Jako. A teď se to tam wolfuje. A teď tam jako na té jedné straně jsou ty investoři a, jo, a tady jsou tyhle mágové, co přinesou takovýhle neprodukt. Jo, a přinesou k němu ale skvělý excelovský tabulky. Kde první 3 roky je na straně výnosu 0, pak už to tam jde normálně až ke hvězda. Jo. Ale oni jsou v té fázi, kde je tam ta nula. A v těch nákladech, který tam plánují v těch tabulkách, jo, je napsáno, no 300 tisíc ročně do toho dáme, víc ne. A vy prvním položíte otázku, kolik stojíte vy? V tom. Ta vaše práce, vy jste 1 000 000 ročně. Kde ji tam máte vyčíslenou? Jo. V podílu v té firmě? Jo, kde jsou ty kamarádi, kteří vám teďka pomáhají nezištně, ale pokud děláte business projekt, tak tam ty lidi musí sedět, musí na to mít čas, nechodit do školy, programovat, nenabádám jako ke ztrátě studentů. Jo. A kde to máte vyčíslený, kde to je těch nákladech? Na jednu z těch 300 tisíc jsou 4 miliony každý rok. Když se musí dát, aby to byl profi produkt, aby to fungovalo, aby se dalo někomu nabídnout, aby někomu to sloužilo. Jo. A v těch tabulkách, tady ta nula je pořád, ale dole v těch nákladech máte za ty 3 roky 12 mega. Jo? Ale ten borec vám říkal, že už 4. rok to bude vydělávat. Jo? Takhle to nefunguje. Pár lidem se to povedlo, ale ne touhletou metodou. Povedlo se jim to tak, že udělali produkt, který skutečně výnosy už měl. Ty výnosy nabrali jasný trend. Ten trend to nějaký aspoň 2 roky drželo. Jo? A pak je ta chvíle jít za investorem. Jo? Na to už vám potom lidi ty prachy dají. Jo. Ale na ty nuly, na straně výnosu po dobu příštích 3 let a na ty skici toho softwaru, nikdo. Jo. A jestli tak je hloupý. Prostě. A možná to udělal, protože si koupil vás, protože jeho plán nebyl váš produkt, ale vtáhnout vás do svého biznesu. On ví, že to nedopadne dobře, tak vám to za rok řekne. Řekne, víš co, už tady zůstane, pojď programovat něco, co tady děláme my. On vás nahajroval. Jo. Nedělejte ze sebe blbce. Jestli chcete investora, tak už tam musíte mít čáru výnosů, reálných. Ty musí letět nahoru o 10%. Jo. A ty náklady pod tím musí být reální. A s tím, když přijdete za lidma, tak když to bude blbý, tak za ním ani nepůjdete. Tak to budete vědět, že to nemáte chodit. Až to bude dobrý, jak vám na to peníze dají. A pak máte šanci na úspěch. Tak to je jenom taková jako drobnost, na co se zapomíná, když se někdo vydá na cestu vývoje softwaru. Že neví, že 1/4 bude stát vývoj, další 1/4 dá za to, aby to vůbec
někoho začalo zajímat. Jo, další čtvrtinu za to, aby to dodal, a ten zbytek mu sežerou režie a nějaké zisky, aby to nagenerovalo. Tak cokoliv vyrobíte, tak na jednoho programátora počítejte, že budete mít ve firmě tři další lidi. Jo, i v těch lidech je ten poměr podobný. Ale za začátku ne, když začnete, tak jste tři programátoři, něco uděláte, nabídnete to. To jde takhle začít. Ne, neříkám, že ne, ale jenom z dlouhodobého pohledu to tak nezůstane. A už jsem viděl hodně softwarových firm i z mýho oboru, přímo z těch RP, který skončili. Jo, protože si mysleli, že ve firmě budou mít 80% vývojářů a 20% dalších, že zvládne to ostatní. Nezvládne, fakt ne. Potřebuje to dobrý marketáky, potřebuje to dobrý obchodníky. To je to tak. No. Tak, tohle to bylo, dámy a pánové, za mě všechno, co jsem vám chtěl říct vývoji softwaru. Dost jsme to přetáhli, o 20 minut. No, nevím, jestli jsem vás nenudil. Máte pocit, že vám to bude užitečný v životě? Já bych strašně moc si přál, abyste ze všeho nejvíc si odnesli tohle. No. Abyste si nenabili pusu, protože by to byla hrozná škoda. Jestli máte dobrý nápady, tak ty nápady si zaslouží úspěch. Jo. A nebuďte naivní, no, takhle nějak to je. No. Stačí, když si budete pamatovat ty čtvrtiny, ty přesné čísla se mění v letech. Čím jste větší firma, tím máte menší režie. Abyste viděli. A my ještě nejsme jako velká firma, my máme asi 160 lidí, takže... To ještě je to jako malá firma, takže máme ty režie vyšší. Máme 8%. Tak jo, tak se mějte hezky. Co by bylo pro vás tak jako nejschudnější? Jdeme tomu, že jsme parta programátorů, děláme něco, co nás baví, nevím, třeba nějakou kreativskou aplikaci, nějakou grafiku prostě. Ano. A teď prostě děláme to tak, jak si myslíme, že by to bylo dobrý, jo? A teď bychom se odtěli tak nějakou kačku, že jo? No. A co by se jako radil v té fázi, kdy já nevím, to mě nějaký třeba jednoduchý 2D prostě pro mateřskou školku, ale už by to třeba bylo pro nějaký, já nevím, třeba myslím křižovatek nebo myslím koše. Co by se radil, jako, jak to jako prodat, že jo? Nebo... Nakonec úspěch každého biznesu je jenom o tom, jestli má nebo nemá zákazníka, jo? Je to hrozně jednoduchý. Jo. Takže já bych tuhle tu chvíli, když bych to měl v takovém jakoby polotvaru, tak bych si rozhodl dvě možné cesty. Jo. Jedna, že to dáte jako freemium a budete se dívat, kolik lidí to začne používat. Jo. A od těch uživatelů vám bude zpětná vazba, jo, která vám strašně pomůže, protože vy máte nějakou představu a třeba to, co ty uživatelé chtějí, může být trochu jiný. Tak se jako zeptat takhle vlastně, tím, že to dám k dispozici. A nebo pokud je to spíš rozsáhlejší systém, který spíš bude zaměřený potom jako B2B, jo, že to bude víc takový jako pro firmu, tak prostě najděte prvního zákazníka. Najděte někoho, kdo vám za to dá aspoň korunu. Nebo radši 1000, nebo radši 100 000. Jo. A on už si vás vychová, aby to fungovalo. Jo. Čili důležité, hele, můžeme mít skvělý software, nejlepší na světě, ale pokud za nikdo neplatí, tak jsou k ničemu. Tak celá ta práce padla vedle. Jo. Zákazník rozhoduje o vašem úspěchu. To bych vám radil, no. A nebojte se toho za těma zákazníkama, i třeba když to není úplně dodělaný, jo. To jako hodně lidí jsou takový perfekcionisti, je to chtějí, jako úplně všechno tam bude. A mezi tím vám to zastará tak, že už trh je úplně někde jinde, jo. Tak nebojte se jako naskočit do toho vlaku, jo. A naskočit do vlaku znamená mít klienta, který platí peníze. Jak už tam je, tak on už vás bude jako hoblovat. A zrychlí vás tím, jo? Zrychlí vás v tom... Katalizovat. No, pomůže vám, jako. Tak jo. Děkuji. No, a nevím, jestli se vám pomůže, no. Jo. Hlavně nehledejte investora, až budete mít výnosy. Teď je to brzo. Ano. Mně se ještě hodně líbá ta část o Ačka a Bčka, tak bych se chtěl zeptat, jestli si myslíte, že je rozumný dělat z Bčka Ačko, jako se ho snažit tam dotlačit, nebo jestli to prostě musí být v lidském potenciálu, který zkušený člověk pozná? Hele, to je hrozně skvělá otázka. Jo. Jako, já jsem dlouhý roky si myslel, že se z Bček dá dělat Ačka. Procesem nějakým. Jo. A obávám se, že Ačko je mindset. No. A změnit mindset člověka můžete v momentě, kdy projde těžkým obdobím v životě. To mění mindset. Jo. Nějaká krize, ale opravdu jako pořádná. Jo. V dnešním světě skoro lidi nezažívají pořádný krize. Že
jídla je dost, kde se vyspat taky a vysprchovat, jo. Tak těch krizí moc nemáme, kdy nám opravdu jde jako, kdy už jde fakt do úzkých. No ani to nezakřikněte. Já to neříkám pro tu neúctu, jo. Já to jako říkám proto, že jo, mindset se mění v krizích nebo v krizových situacích. Jo. I ten Baťa prošel jako velmi nepříjemnýma věcma, který změnil jeho mindset. Jo. Třikrát zkrachoval. No, a třikrát to vytáhl zpátky a rok do černej. Který období zkrachoval? Předtím než začal? Poprvé s tím bráchou, když vlastně to bylo ještě úplně jako, to ani nebyl plnoletej a měl se sourozencema, ale jinýma než tím Janem Antonínem, s kterým potom podnikal, to byl mladší jeho bratr. Jo. Je se starším bratrem Antonínem měli firmu, to krachlo jednou, pak po druhým to krachlo, když to tam byl ten brácha ještě pořád, ale už to víc řídil ten Tomáš, a furt ještě propadaly jako zbytečné píše, jak sám o tom mluvil. A po třetí v té válce, po válce, málem, jo, málem. Protože vlastně jak skončila ta válečná výroba, oni měli rozjetou fabriku na obrovskou výrobu, tak najednou nebyl odbyt. Jo. To byl jako třetí průšvih. Dostalovali ten strom. No, a do toho přišla potom to Rašínovo, ta reforma měnová, že jo, což byl geniální finančně organizačně šéfovský tak, který oni udělali. A já vás nechci zdržovat, mluvím vám o popsat těch ekonomických číslech, ale to někde jinde třeba při nějakým jiným příležitosti. Takže já jsem přestal věřit na to, že z Bček jde dělat Ačka procesem postupného vývoje mezí zákona. No. Musíte ho vyšokovat a pak z něj uděláte Ačko, ale nevím jak na to. No. Takže jsem ve svých 48 dospěl k názoru, že potřebuji do firmy jenom Ačka a Bčka, že nechám konkurentům. A je to těžký, to říkám rovnou. No, to je fakt jejich málo, všichni se o ně berou, že jo, a tak dále. No. Takže, jestli jste tu někdo Ačko, tak se stavte, potřebujeme Ačka. Všichni ne, byste měli říct, jako když máte svý projekt, tak jste všichni Ačka, ne? Jsme rostoucí Ačko, tak nevím, kam zradíte. No do Aček, protože Ačko je mindset, jo. Je jedno, jak jste velký. O tom to vůbec není. Je to o té odvaze, o tom, že se furt neptám, jak to mám dělat, ale hledám si ty cesty sám. Když se mi něco nedaří, jak tomu vytrvám, jo, tak to si to nevzdám za týden, protože zrovna jsem nevyšel na tu sněžku, tak skončím na růžovorkách, no to je fakt trapný. Jako. A v tom biznesu je to strašně častý. Jo. Se lidi jako spálí jednou a myslí si, že nazdar, že už jako to je blbě. Jo. To je mindset, to je prostě rozhodnutí, jdu zatím, nebojím se. Když ostatní jdou domů, tak nejdu domů. Jo, když prostě se mi to nepovedlo, ten obchod, tak řeknu nepovedlo, co se mi nepovedlo, proč se mi to nepovedlo a jdu znova. Jo, za dalšíma zkouším to, prostě nenechám se odradit. No, takovýhle lidi mi potřebujeme. A je v podstatě úplně jedno, co umíte. Jo. Protože to profesi, to se jako naučit. Pokud máte tohleto životní nastavení, tak dáte všecko v životě. Takže jsem přestal věřit na reformu Bčka na Ačko. A je, možná třeba, kdyby člověk byl u Baťů a byl Bčko, tak by z něj tam možná to Ačko vymlátili, anebo by zemřel. No, takže oni možná, oni to do jistý míry fakt jako uměli, jo, protože fakt, když vidíte ty absolventy dneska, to jsou lidi třeba 90 let, jo, prostě. A oni přijdou na zkoušku vždycky včas, vždycky upravený a připravený. Jo, v těch 90 jdou s tím, že mají papír, co potřebují s váma probrat. A jednají s váma rychle. Jo. Za 10 minut to máte hotový a pak se bavíte o tom, jaký bylo počasí a tak. Jo. Ale první vyřeší to, proč přišli. Jo, skvělý, úplně skvělý. Takže to nějakým způsobem uměli. No. Nikdo to nezopakoval. Jo, ne. Dokonce ani firma Baťa to nepoužívá dneska. Jo, dnešní firma Baťa není Baťa, o kterém mluvíme. Jo, tam je obrovský rozdíl. Právě v tom nevyužití toho bohatství, který v té firmě kdysi jako leželo. Jo. Už je to normální obchodní firma, není to nic jiného. Tak nějaká otázka ještě? Tisíce, no, už je 8 hodin. Že? Ptejte se, já dneska... Máte ještě nějaké takové přednášky? Jestli něco děláme takovýho? Jestli něco takovýho, jestli nějaká možnost tyhle informace dál dostávat do vás? Teďka my jsme... Tady pana kolegu všimla, že vás přednášel taky, no, a ještě se mi to nepodařilo přesvědčit. No je to trošku s časem, jo, blbý, jo, protože my teď v té Jabře děláme takový docela jako velký změny.
A si, no nehrajeme, ale 4 roky, tak asi 2 roky jsme vyvíjeli a teďka vyvíjíme a dodáváme cloudový řešení, který je jako do světa, který se týká time trackingu, jo? Vykazování lidského času na různých projektech, pracech a tak dále. Jmenuje se to Prima ERP. No, s Abrou to na první pohled nemá vůbec nic společného a s tím velkým ERPem taky ne, to je úplně jiný zvíře. A teďka vlastně jsme před rokem a půl přibrali Flexibí, což je cloudový účetnictví český, takový šikovný lidi, kteří se k nám přidali, protože se jim to líbilo, co děláme. A teďka tyhle ty dvě rybičky a kanárka křížíme dohromady, takže z toho vznikne prostě ERP, který bude zase do světa, jo, s tou zkušeností. A do toho ještě tu původní GXO, ten software, který je zaměřený spíš na ty větší a velké firmy, tak ho komplet technologicky inovujeme, jo? Protože je to prostě zvíře, který tady žije, já nevím, 15-16 let a průběžně prochází jako inovacema, teď přichází to období těch rozsáhlejších inovací. Jo? Takže opravdu nevíme, kam dřív skočit, abych se trošku elegantně vymlouval. Jo? Ale to, co chystáme, tak dělali jsme konferenci, která se jmenovala Forum Inspirace. A pod touhletou značkou by se měly rozběhnout takový klubový večery. Jo. Ještě trošku řešíme jiné věci, ale myslím si, že tak do 4 roku už se to rozběhne. Bude to fungovat v Abře přímo a bude to jednou za měsíc večerní 2-hodinový setkání, který bude na konkrétní téma. To Forum Inspirace mělo těch témat vždycky jako několik. Jo. Těch řečníků bylo několik. Tohle bude jeden řečník, vždycky jedno to téma. A z té naší chytrosti se tam občas něco objevovat bude, nebo té zkušenosti, ale hlavně, když tam bude přednášet někdo jiný, tak to budou lidi, s kterými my se jako souhlasíme. Jo, a děláme to stejně, takže sledovat tenhle ten cyklus bude asi užitečný, pokud vás to zajímá. Jo, může vám to v tom biznesu být k něčemu. No. Čili zkuste za 4 roku napsat www.foruminspirace.cz, jo. A snad se tam o tom něco bude psát. A když ne, tak je na mě tadyhle mail. To je hrozně jednoduchý. Jaroslav Řasa, zavináč Abra.eu. A no, platně, kladu. Ne, je, to se to úplně zkazilo. Tak ještě jedno. Takže když si napíšete jaroslav.rasa@abra.eu, tak mi napište za tak ten 4 rok. No, zase blbě, já to nedám normálně. No, a už jsem vám to řekl, že? Tak mi napište, já vám k tomu pošlu nějaký program, kdy se to koná. No. Jiné, ty setkání budou spíš uzavřenější. Jo, není to úplně jako... Zahlasím to. No, tak jo, rádi. Kolik podle vašeho odhadu je na tomhle trhu v České republice firem tyhle krevní skupiny? Který to dělají takhle? Jo. Víte, na co narážím, jo? Každou chvilku nějaký skandál kolem nějakého... Biznesu. Prostě biznesu typu informační systém pro státní správu, to jsou miliardové podvody, naprosto bezprecedentní. A teď je tady zřejmě ta nějaká skupina firm, který to dělají dobře a poctivě a jako samozřejmě pro naše studenty by to mělo být to, kam je chceme směrovat. Jo. Ale netuším, jaký je ten podíl cel na nějakým trhu třeba informační systému. Půl na půl, 20-70. Takhle jo, já budu teďka hodně mluvit za ten trh korporátní jako pro firmy ERPu. Jo. No a pro státní správu to jsou stejné technologie, že jo? Stejné technologie, ale jiné produkty, jo. Protože ono to je opravdu taky o tom mindsetu. Jo. Jo. Takže já třeba teďka úplně na rovinu řeknu, že možná znáte firmu Gordic. Jo. Firma Gordic dělá informační systémy pro státní správu. Je tady někdo z firmy Gordic? Tak firma Gordic měla před pár lety dodávat, podotýkám, update na novou verzi pro pražský magistrát. Jo? Zakázka byla jako tendrována za 500 000 000 Kč. Za 500 000 000 Kč moje firma bude 4 roky vyvíjet dnem i nocí. Za tu dobu vyvine 2 informační systémy pro pražský magistrát. Jo, a my to chtěli za update. Naštěstí na to bylo poukázáno nejen námi, a teď jsem se dočet nějaké rozhodnutí, že padlo v tom směru nějaké pokuty a takové věci. Ty pokuty byly legrační proti tomu, jaký podvod šlo, jakýho dosahu. Jo. Ale aspoň se na to ukázalo a aspoň se to trošku rozkrylo. Chci tím říct, že jsou zvířata, které dělají informační systémy pro státní správu,
s těma my nemáme nic společného. A pak jsou zvířata jako my, kteří dělají pro normální biznesy. A ty, kteří dělají pro normální biznesy, jsou ve své drtivé většině poctivé firmy, protože když jdete do té firmy, tak vám nic jiného nezbývá. Tam jako je nějaký majitel, šéf, někdo, ten zodpovídá za nějaké rozpočty, musíte to implementovat, nesmí to být moc drahý, musí to fungovat, musí v té firmě z toho mít čistý radost. Jo. Protože ty firmy, většinou normální firma žije tím, co dělá, baví to, tak když má blbý informační systém a nefunguje jim to, jsou naštvaný. Takže to přesně a chytne toto vedení. Takže tam je v zájmu toho vedení hned z několika směrů, aby to bylo dobrý, aby to zafungovalo. V té státní správě jsou ty motivátory trochu jiný a využívání informačních systémů je takový jako ne tak hluboký jako v biznesech. No, trošku se jako jde po tom povrchu a když některé funkce nefungují, když byly nasmluvaný, no, tak to třeba není takový problém. Že jo? Jo, protože to nikoho moc jako netankuje. Jo? Tak tam si myslím a z toho, co jsem viděl na tom pražském magistrátě, teda, tak si myslím, že to prostředí je prostě totální divočina. Zaplať pánu, že už se na to poukazuje aspoň. Jo. A blbý je, že vlastně ze strany těch státních organizací tomu málo kdo rozumí. Jo. Tomu, jako i tomu cíli, co od toho chtějí. Jo. Takže to prostředí pro tu korupci je daleko jako vhodnější. Jo. Já se s váma domluvím, že vy budete úředník státní a ani nevíte, co byste měl ode mě chtít. Jo. Tak já vám řeknu tak 500 miliard, že jo, a bude to teda tady u mě ten registr těch poznávacích značek aut. Jo. Jedna tabulka, že jo, s nějakým oknem dovnitř ven, která akorát musí je bezpečná, to je celý, jo. To má napsaný člověk za rok se vším jako parádou, se všema nevím čím, jo, prostě zálohováním, ze vším prostě, úplně, jo. A tak to má stát 2 miliony korun, a ne 500 miliard, jo. Ale vy nevíte, jestli je to dobrá nebo špatná cena, jo. Takže v tomhle to prostředí si myslím, že je korupční, je problematický velmi, ale postupně se to zlepšuje. Už se na to začalo i trochu poukazovat, že tam asi tečou špatný peníze. No. Už padaly první tresty, že jo. My jsme udělali jednu věc, teďka to sám jako pochlubím, jo, protože my jsme vždycky z principu nedělali pro stát. Právě z tohle důvodu, protože já tohle jako nenávidím, jo, jako nějaký úplatky a tak, jo, a to. A jednou v životě jsem dal úplatek, jo, když jsem potřeboval do bytu ještě za socialismu v roce 87, to mě bylo 20, jsem potřeboval vavky, jo. A to byl úzký profil, protože do té doby jsem tam topil v kamnech jako na uhlí. Tak jsem teda dal jako úplatek. Tak to, a to se stydím do teďka. Měl jsem to vydržet ty 2 roky. Ale 89. A pak to zrušili to OPB a bylo to vyřešené. Ale udělali jsme jednu věc, nebo jako náš kolega Petr Kuchař, taky absolvent tady školy, pravděpodobně znáte, tak vlastně byl požádán, jestli by se nestal něco jako architektem informačních systémů státu. No. Takže skončil u nás jako práci úplně a odešel do státní správy a dělá tohle. Vzal to po Ondřeji Felixovi, který odstoupil a ten tady učil 4 roky externě teda informační systémy. No, Ondra byl skvělej a už jako bys přece jenom sohledem na věk. Zdravotní hlavně. Tak vlastně se takhle domluvili, takže Petr to převzal, občas vypráví zajímavé zkazky, které úplně nejsou jako k reprodukci, ale zdá se, že se pozvolna snad něco mění, no. Že snad jako i třeba ministerstvo vnitra začíná mít zájem, aby to fungovalo a tak. No, právě, že některé ministerstvo už jsou docela osvícení ty lidi, co mají zodpovědnost za ty informační systémy. Zlepšuje se. Už se to zlepšuje, no. Takže jsem optimista, jo? Že snad se někdy dočkáme i situace, kdy to s korupcí bude tak jako normální, což normální jako v Německu nebo v Anglii. Tam taky je korupce, jo? Ne, že ne. Ale většinou se na to přijde a když se na to přijde, tak je za to trest. No. To je celý rozdíl proti tomu bordelu, který je u nás. Že? Nebo by jo, zlepšuje se to. Tak nějaká další otázka? Jinak neváhejte na ten e-mail napsat otázku, když vás napadne v čase. Já vám odpovím. A pokud budete mít nějaký projekty, o kterých se chcete poradit, tak přijďte taky, protože já dělám jednu aktivitu, teď teda málo, protože hodně jsme v té firmě, a děláme aktivitu Můžeš podnikat. Jo? A chodíme na střední školy dětem ve 3. ročníku povídat o podnikání, no, aby se ho nebáli a měli oči otevřený a šli do toho, protože oni většinou slyšejí ve škole, že si mají nejdobrý místo v Bruselu. Myslím, že už je tady docela riskantní podnik. Jako.
A nebo že teda mají do státní správy a to si myslím, že je nezábavné jako v životě, že člověk má být trochu pirát a má dělat něco hezkýho, jako vidí výsledek prostě jako a to je biznes, no, to je biznes a nebo dělá dobře svou profesi. Takže děláme tohle, takže v rámci toho i konzultujeme těm 18-letým podnikatelský záměry, no. Docela je to hezký. Často. Jaký máte feedback po těch středoškolách? Skvělej, jo, jako... Je tam ten potenciál teda, jo? No jasný. Já se nebojím o svojí penzi. Jako nejenom kvůli dobře. To slyším rád, že já občas jo teda. No ne, nemusím se bát, jo. Jako, hele, v té generaci je úplně stejný gaussovský rozložení těch šikovných, který něco dají v životě a těch lůzrů, jo. Prostě je to úplně stejný, jenom jsou jiný jako ty materiální prostředky a tak, ale jakoby ty oči svítějí přibližně stejnému počtu lidí, jako za nás svítili a naopak prostě takový ty povoleči, jich tam taky tak asi podobně, jo. Co je hezký, že třeba člověk slyší jako, tak tohle bylo to nejlepší, co jsem za 3 roky studia na této střední škole slyšel. Jo, tak tohle ještě jako slyšíme, jak si říkám, no, tak to stálo za to sem jest a to. A taky třeba člověk natrefí na třídu, kde prostě na vás 36 dětí kouká. No co říkáte, já jako nereaguju vůbec, tyjo, prostě temno, tyjo, co už říkáte. No, tak se jich teda zeptáte, co bylo včera, mi řekl, že měli pařbu, že jo, nějakou, jo, tak člověk říká, aha, dobrá. No, ale jako nebojím se, jsou lidi, kteří chtějí něco dokázat, je jich pořád stejně v té populaci, no. Ale musíme provokovat. Ne, my tohle to cílíme, my to děláme kvůli tomu, že jinak si myslím, že to renomé podnikatelské je zbytečně špatný, jo. Že podnikatelé fakt něco zlepšou ve společnosti, ty dobrý. A pak taky kvůli tomu, že oni potřebují jako cítit, že v tom nejsou sami. Jo, mít takový to generační předání. Tady se pořád strašně ještě sklízíme ten komunismus. Ten nebyl zrůdnej v tom, že jste nemohli cestovat, nebo že jste si nemohli říct, že Husák je vůl. Jo. No dobrý, to byly takový vedlejší projevy, ale ta největší zrůdnost byla v tom, že úplně zpřetrhal vazby a takovou tu schopnost toho něco tvořit. Jo. Ten biznis, prostě to se fakt předává nejen mezi generačně, jakože tatínek na syna, jo, ale hlavně i jako prostředím. Když prostě podnikáte, tak se pojmete nějaký prostředí kulturou. Vezmete svý děti do takového společenstva, oni něco slyšejí, jo, teď to slyšejí další lidi, jo, a předává se nějaká dovednost, jo, a tohle to ty komunisty totálně zničili, jo, takže taky to trošku děláme, protože ty malí kluci a holky v nás můžou mít nějaký kámoše, který jim třeba řeknou, aby, jako já vám v těch procentech tady, aby si nenabili tu hubu, no, zbytečně, aby nedělali znova chyby, které jsme my museli udělat, protože my jsme to neměli kde nasát. No. Ale těch chyb jsme udělali fakt strašně moc, já to vůbec dím, že žijem, jako firmy. No. Bylo to hodně těch předmáků. Tak jo, tak jestli nějaká otázka, ne, tak klidně mailem. Tak jo, díky.